Tak já vás vítám na úvodu do metadat na online workshopu. Přednášejícím úvodu do metadat bude pan Mirek Bartošek. Autor přednášky pochází z IT prostředí, kde se už více jak 30 let věnuje informačním systémům z oblasti klasických a digitálních knihoven a podílel se na návrhu a implementaci řady digitálních knihoven, takže s metadaty a jejich nasazením v této oblasti má mnoho zkušeností. Nicméně sám o sobě tvrdí, že naopak nulové zkušenosti má z oblasti metadat pro výzkumná data, takže do této specifické oblasti se pouštět nebude, ale máme tu přítomnou Peťu Černohlávkovou a tak je tu, dívala jsem se, Mirek Šimek, ať vám určitě rádi odpoví na jakékoliv hlouběji aplikační dotazy. A na tuto přednášku, která je úvodem do problematiky metadat, bude příští týden ve stejnou dobu, takže zase v 10 hodin, navazovat přednáška prohlubující, kde se budeme více věnovat problematice metadat v kontextu s Národní repozitářovou platformou. Přednáška, kterou má pro nás připravenou pan Bartošek, bude trvat přibližně hodinku a půl a pak budeme mít, řekněme, půl hodiny na dotazy organizačních věcí. Je to za mě, řekla bych, všechno a předávám slovo panu Bartoškovi. Takže mé jméno je Miroslav Bartošek, pracuji na Ústavu výpočetní techniky Masarykovy univerzity v knihovnicko-informačním centru a jak už Míša říkala, asi 30 let se zabývám klasickými knihovnami, digitálními knihovnami, takže o čem bude dnešní přednáška, řekneme si, co a k čemu jsou metadata, jak si nějak rozdělíme tu obrovskou džungli metadat, které existují do nějakých základních kategorií. A pak si uvedeme stručný příklad, aniž bychom šli do detailů dvou naprosto rozdílných metadatových standardů. A to je klasický knihovnický metadatový standard MARC. Jak říkám, nebudeme si říkat detaily toho MARCu. Spíš si na tom MARCu ukážeme jako celou tu problematiku metadata toho okolí. A pak si ukážeme z druhé strany příklad Dublin Core jako naprosto jednoduchého standardu, který vznikl pro popis informací na webu a zase si na něm něco ukážeme. Pak si řekneme něco o standardu XML, což není metadatový standard, ale je to systém pro zápis strukturovaných dokumentů. A skončíme dvěmi zase standardy, které jsou trošičku zase jiného charakteru. RDF pro standard jako framework, který nám umožňuje z nějakých už existujících střípků skládat bohatší popisy. A na další bude standard MEC, který je nám umožňuje, když potřebujeme mít nějaký složitý objekt, který má spoustu různých metadatových popisů, souborů, z kterých se vytváří ten objekt, udělat z toho jeden balíček, takže tenhle ten balíčkovací formát MEC. Jak bylo řečeno na úvod, disclaimer, mám, myslím si, celkem slušné i praktické znalosti z oblasti metadatových standardů pro popis dokumentů, ale nebudu se bavit o popisu výzkumných dat, protože o tomhletom nic nevím. A přednáška, dnešní přednáška bude takový jako obecnější popis problematiky metadat s různými souvislostmi, takže nebude to jako, že bychom se bavili o konkrétních metadatech, ale spíš o té oblasti a o těch souvislostech. Takže první, co jsou to metadata? Na úvod mám tady ukázku metadat, které vychází z písně Jiřího Suchého, Clementine. Byla krásná, byla milá, byla chytrá, zkrátka fajn. Na zahrádce něco rýla, říkali Clementine. Když to odhlídnu od toho, že je to jako písňový text, tak vlastně ono je to taky jako jakási metadata. Popisuje nám to nějakou fiktivní osobu, akorát z toho pohledu praktického použití, jak my očekáváme u metadata, tak ten popis je příliš vágní. Co to je, že je krásná, že je to milá. Jako. Chybí nám tam nějaká kvantifikace těch parametrů. A chybí nám tam samozřejmě taky kontaktní údaje, kdybych s tím objektem, který je těmito metadaty popisoval, měl v úmyslu něco dalšího podnikat, něco dalšího dělat. A další věc je, že to není úplně hodně strukturované pro strojové zpracování. Takovému to popisu porozumí člověk, ale počítač už to má problém. Byla krásná, byla milá, byla chytrá,
zkrátka fajn. Na zahrádce něco ryla a říkali jí Clementine. Takže to máme v celém tom kontextu, ta původní metadata, a teď se posuneme trošičku na ta metadata, která budeme potřebovat my. Takže když bychom si měli říct, co jsou to metadata, taková ta nejjednodušší stručná definice říká, že metadata jsou data o datech, nebo já bych řekl přesněji data o objektech, plus navíc jako v ideálním případě ještě potřebujeme, aby ta data o těch objektech byla nějakým způsobem strukturovaná, aby se v tom dal vyznat nejenom počítač, ale i ten stroj. Metadata nám obvykle popisují obsah objektu, co to je, o čem to je a podobně, kontext toho objektu, kdo to vytvořil, kde to vzniklo, proč to vzniklo, strukturu objektu, z čeho se to skládá, plus případně další informace podle konkrétní potřeby. Když bych to rozepsal nebo rozvedl to úvodní tvrzení data o datech, tak bychom mohli říct, že metadata sestávají z tvrzení, my pod tím tvrzením si představte název je, autor je a podobně. Ano? Čili, anebo někdy tomu říkáme taky, že to jsou prvky toho metadatového popisu nebo pole. Čili metadata sestávají z tvrzení o zdrojích, která nám pomohou zdroje vyhledávat, identifikovat, hodnotit, spravovat, používat, dlouhodobě uchovávat a tak dále a tak dále. Metadata jsou velice, velice široké téma. Dneska se používají prakticky všude a k mnoha účelům, takže ta naše prezentace bude jen takové krátké úvodní nahlédnutí pod pokličku. A hned začneme nějakými příklady metadat z konkrétního života. První příklad metadat je katalogizační lístek v knihovně. Vy jste mladší, já už jsem starší, takže já si ještě pamatuju, když jsem přišel do univerzitní knihovny, tak hned po vstupu do knihovny mě tam čekala jako obrovská řada takových plechových jako regálů, v kterých byly šuplíky a v kterých byly namačkané tyhle ty katalogizační lístky. Každý katalogizační lístek znamenal popis jedné knihy, takže uživatel si tam vlastně listoval, vyhledával knihu, která by ho zajímala, až našel ten správný lístek, tak ty údaje z toho přepsal do žádánky, odevzdal to u pultu a když měl štěstí, tak třeba za půl hodiny nebo taky druhý den dostal vlastně tam, měl tu knihu připravenou k vyzvednutí. Ano, takže to je první příklad. Katalogizační lístek v katalogu knihovny a jeden lístek jsou metadata, popis jedné knihy. Úplně z jiného příkladu ze současnosti je katalog předmětů v informačním systému ISMU, kdy vlastně univerzita nabízí tisíce přednášek, kurzů pro své studenty, mezi kterými si student jako vybírá, volí, čili potřebuje mít nějaká metadata, popis každého vyučovaného kurzu, z kterého by poznal, o čem ta přednáška je. Název, kde se to učí, kdy se to učí, rozsah, kdo to vyučuje, rekvizity, to znamená, co musí mít splněno, aby si mohl zapsat tuhletu přednášku, nebo naopak, s čím se vylučuje tahleta přednáška, obsah té přednášky, cíle předmětu a tak dále. Ano, takže to je jiný příklad metadat, popis vyučovaného kurzu. Dalším příkladem je záhlaví webové stránky. Patrně většina z vás někdy vytvářela nějaký web, takže ví, že web je vlastně, jsou stránky popsané ve značkovacím jazyce HTML a každý popis webové stránky začíná nějakým záhlaví, které je uvnitř značek head a konec head a kde jsou metadata k té webové stránce, jak se jmenuje, kdy byla vytvořena, o čem to je a podobně. Takže vlastně nějaké aplikace pak na základě toho můžou s tou webovou stránku něco dělat. V tomto případě ta metadata, popis té webové stránky, už jsou přímo vnořené v tom objektu, v té webové stránce. Na rozdíl od toho katalogu předmětů nebo katalogizačního lístku, kde ta metadata jsou uložené bokem, mimo ten objekt, tak tady jsou přímo s tím objektem spojena. Jsou takzvaně embedded, jsou vnořena. Dalším příkladem, který ledasdo z nás bude znát, pokud fotíte, máte digitální foťák a fotíte do formátu JPEG, což je formát pro obrázky, tak přímo ten formát v sobě, kromě toho vlastního obrázku, což jsou jednotlivé body, obrazové body, pixely, tak přímo obsahuje taky metadata.
metadata k tomu obrázku. Ta metadata vytváří přímo ten digitální foťák, ten tam uloží, kdy jste to fotili, pokud zná GPS souřadnice, kde jste to fotili, jak měl nastavený parametry foťáku jako clona a podobně. A vy, když máte na to vhodný software, tak kromě toho, že se můžete podívat na ten obrázek v tom JPEGu, tak si můžete zobrazit tam metadata toho obrázku. Dokonce si k němu můžete přidávat další metadata, jako třeba různé klíčové slova a podobně, které vám pak umožní třeba ve vaší fotokolekci těch fotek vyhledávat. Takže to je další příklad metadat, popis fotografie. No a abych to hodně rozšířil, tak poslední příklad je, my máme na Filozofické fakultě digitální knihovnu, která zhromažďuje informace z archeologie a konkrétně popis hrotu šípů z doby bronzové. Kdy vlastně ti archeologové vykopou nějaký hrob, tak obvykle tam najdou zbytky nějakých šípů, minimálně ty hroty, které jsou z pazourku. A tohle to oni sbírají, tohle to si popisují a vytváří si digitální knihovnu pro tohleto. Takže zase metadata v tomto případě je popis těch konkrétních hrotů šípů. To už má poměrně blízko třeba k tomu, co budete dělat v rámci projektu EOS.cz, to znamená ta vědecká data. Takže tohle to už má blízko třeba k těm vědeckým datům. Tady máme obrázek nějakého listkového katalogu, čili dokážete si představit, jak byly ty tisíce štítků za sebou, který ten uživatel jako listoval a hledal si buď podle jména autora nebo podle předmětu tu knihu, která by ho mohla zajímat a z toho pak jako vycházel, jak se k té knize dostat. Tady naopak máme snapshoty z té digitální knihovny těch hrotových šípů. To je celá digitální knihovna. Když si tady kliknu na ty arrowheads, to znamená ty hroty těch šípů, tak dostanu vlastně seznam, což už je jakýsi výtah z metadat těch jednotlivých hrotů. Když si vyberu konkrétně nějaký třeba přes identifikátor, tak tady dostanu přímo metadatový popis toho hrotu, toho šípu. Ten metadatový popis je udělán přímo na potřeby popisu hrotu šípu, čili tohle je jednorázový nějaký specifický metadatový schéma, které bylo vytvořeno pro tuhle ty účely. Na té webové stránce pak mám i odkaz přímo na ten objekt, když na něho kliknu, tak dostanu už přímo se k tomu digitálnímu formátu toho objektu a je to spojeno s nějakým softwarem, že si s tím můžu rotovat, dívat se na to z druhých stran, měřit si to, ten hrot toho šípu a podobně. Ano, takže to jenom jako byly ukázky toho širokého spektra, kde se vlastně všude metadata používají. Jak jsem říkal, těch různých metadatových schémat, metadatových standardů existují stovky, možná tisíce. Takže může být užitečné udělat si jakousi kategorizaci. Těch kategorizací existuje vícero. Nejčastěji se to kategorizuje podle toho, k čemu ta metadata nám slouží, k čemu je používám, čili podle účelu. V tomto případě je takovou nejširší kategorii těch metadat jsou metadata popisná, deskriptivní. Smyslem těch metadat je popsat ten objekt, abych pak v těch popisech mohl lépe ty objekty vyhledávat, identifikovat, dělat si výběr. Ano, takže v tomto případě ty prvky, ty pole v tom metadatovém popisu bude třeba název, autor, abstrakt, žánr, datum a tak dál. Tohle to jsou všechno prvky popisných metadat. Příkladem standardů je třeba ten MARC, o který se za chviličku zmíníme, Dublin Core, MOC a spousta dalších. Kromě popisných metadat se často používají taky metadata strukturální. Účelem strukturálních metadat je popsat strukturu toho objektu. Pokud se jedná o nějaký složitější složený objekt, tak my potřebujeme popsat tu strukturu, jednak abychom to mohli nějak jako smysluplně uložit a pak taky uživateli nějak rozumně zobrazovat, aby uživatel mohl navigovat v rámci toho strukturovaného objektu a podobně. Ano, takže v tomto případě ty prvky, ty popisy v tom metadatovém schématu budou něco jako třeba část, hierarchie, strukturální mapa, pozice určité části uvnitř toho objektu a tak dále. Příkladem takovýchto standardů, které
mohou zahrnovat i tu strukturální složku, jsou třeba ty MEC, RDF, pokud se zmíním, anebo třeba ten MARK, ten je nejenom popisný, ale současně i strukturální a další. Takže některé ty standardy mohou být komplikované, že v sobě zahrnují více těch účelů. No a třetím takovým nejdůležitějším účelem jsou administrativní. Zatímco ta popisná a strukturální metadata sloužily z velké části pro potřeby těch koncových uživatelů, tak ta administrativní metadata nejčastěji slouží těm správcům. Proto, aby mohli ty objekty lépe spravovat, řídit přístupy k němu, koho k němu pustí, koho k němu nepustí a podobně. Zase příkladně typickými prvky u těch administrativních metadat je typ a velikost souboru, kontrolní součet, podle kterého kontroluju, jestli nedošlo ke změně uvnitř toho popisu, ať už samovolné nebo nějaké cílené, způsob komprese, držitele práv objektu, licenční podmínky a tak dále. Typickým příkladem standardu z této oblasti je třeba standard premis. Ano, a těch dělení by mohlo být daleko víc, ale nejčastěji nás zajímají tyhle ty tři, či popisná, strukturální, administrativní, s tím, že ta popisná je to daleko nejrozšířenější oblast těch metadat. Ale těch možností tam může být podstatně více. Když si někdo vytváří metadata pro nějaké účely, tak často jde k tomu, že si navrhne vlastní nějaké metadatové schéma. Či vymyslí si, jaké tam budou ty prvky, jaké tam budou ty popisy, které popíšou ten objekt, který ho zajímá. Ano, čili tohle to bývá typický případ, ale není v žádném případě jako ten nejšťastnější. Daleko lepší je, že se podívám, jestli pro danou oblast už neexistuje nějaký metadatový standard. Metadatovým standardem rozumíme, že někdo vytvořil nějaké metadatové schéma, které pak prošlo nějakým standardizačním procesem, čili je dohodnuté a může to využívat širší komunita uživatelů, nejenom ta jedna aplikace nebo jeden uživatel. Ano, čili ta standardizovaná metadata mají tu výhodu, že umožňují už pak sdílení těch metadatových záznamů napříč časem, využívání napříč širší komunitou, širšími aplikacemi a podobně. Takže ideálně, když máme nejenom metadatové schéma, které si vymyslíme, ale když to metadatové schéma je taky nějakým způsobem standardizované, aby ho používala širší komunita. Ta standardizace může být na různých úrovních. První mohou být i takzvané standardy de facto. To jsou standardy, které neprošly žádným nějakým oficiálním standardizačním procesem, ale prosadili se samovolně svou silou. Tím, že přišla s ním natolik významná společnost, komunita nebo něco takového a podle nich to začali používat další, že to získalo dominantní postavení. Ano, má to nějaké velké uživatelské komunity, ať už třeba v oblasti nějaké průmyslových věcí, jako třeba firma Siemens to může být, nebo třeba v tom knihovním a informačním světě tvůrcem těch de facto standardů je nejčastěji největší knihovna na světě. Tu knihovnu tady mám označenou tou zkratkou LOC, což je zkrátka od Library of Congress, čili kongresová knihovna. Tohle je největší, nejbohatší knihovna ve světě, čili něco jako Národní knihovna Spojených států. My máme Národní knihovnu České republiky, nebo Národní knihovna existuje v Británii, ale v Americe tam to mají pojmenované jinak, tam je to kongresová knihovna. Ta hraje tu roli té Národní knihovny. Takže tahle je většinou tvůrcem většiny těch metadatových standardů v oblasti popisu dokumentů a identifikace dokumentů. Samozřejmě ještě vyšší úroveň je, když máme standardy de jure. To znamená, to jsou ty standardy, které prošly oficiálním standardizačním procesem. Ta nejvyšší úroveň standardizace je mezinárodní, pokud to projde organizaci ISO, což je přímo organizace mezinárodní, která je určena pro vytváření standardů. ISO nám standardizuje všecko možné, díky tomu třeba, když je standardizovaný, tak když jedeme někam do světa, tak si můžu holící strojek zastrčit do zásuvky, protože je standardizovaná ta zástrčka i ta zásuvka, aby to k sobě pasovalo. Pokud to není standardizováno, tak musím používat různé převodníky a vozit si sebou různé věci a podobně.
V rámci ISO existuje spousta takzvaných technical committees, TC, a subcommittees, SC, takže třeba technická skupina 46 a její subcommittee 9 je subcommittee pro identifikaci a popis informačních zdrojů. Takže ta má na svědomí z velké části standardy, ISO standardy v oblasti dokumentace, identifikace a podobně. Je ideální, když existuje mezinárodní standard, ale není to zase tak časté, protože vytvořit mezinárodní standard trvá řadu let. Než se na tom zhodnou na všech národních úrovních a na všichni klíčoví hráči, takže většinou do té standardizace na té mezinárodní úrovni ISO přichází až časem některé ty de facto standardy, které se v praxi osvědčily a je dobré jim dát tu nejvyšší míru standardizace. Kromě mezinárodní standardizace často existují národní standardy, zase nejčastěji z oblasti Ameriky, čili znáte americkou standardizační organizaci ANSI, která zase pro oblast dokumentací má subcommittee NISO a vytváří standardy, které jsou pojmenovány Z číslo tečka číslo. Takže třeba Z3950 knihovníci znají, protože to je standard pro vyhledávání v dokumentech, Search and Retrieval standard. Na české úrovni máme tady UNMZO, což je taková zkratka pro takový divoký název, který si vždycky složitě pamatuju. To je Úřad pro technickou normalizaci, metrologii a státní zkušebnictví. A ten má Českou agenturu pro standardy ČAS, která vydává zase standardy ČSNO a podobně. Velice často jsou toto mezinárodní ISO standardy, které se nám přeloží do češtiny a případně udělá nějaká drobná úprava a tím se vydá ta česká norma, česká standard. Takže tady máme, co je to metadatové schéma a co je to metadatový standard a různé úrovně standardizace. Tady mám jenom takový obrázek, který nemá cenu studovat, tady dávám jenom, protože těch standardů existuje obrovské množství. Ano? Čili tady jsem našel obrázek, který uvádí příklady standardů podle různých domén nebo komunit, takže třeba kulturní objekty, datasety, což jsou ta výzkumná data, geoprostorová data, moving images, což jsou videa, hudební materiál, vědecké texty, vizuální zdroje, a nebo zase z pohledu muzeem, knihoven, informačního průmyslu, archivů a tak dál. A další obrázek se zase na to dívá z pohledu funkce a účelu, to znamená popisná metadata, jak jsem říkal, tady dole máme ta balíčkovací metadata, metadata pro dlouhodobé chování, metadata pro autorská práva, strukturální metadata, technická metadata a tak dál a tak dál. Takže to je na úvod, aby jsme si řekli, co jsou to metadata a zhruba kategorizaci metadat, jaký je rozdíl mezi metadatovým schématem a metadatovým standardem. A teď už pojďme na příklad jednoho standardu z knihovnictví, standard MARC, na kterém si ukážeme některé obecnější věci, obecnější rysy. Standard MARC je takový klasický metadatový standard, který se prosadil v knihovnách. Stojí za ním právě ta naše LOC, Library of Congress. A tohle je standard, který vznikl už někdy v 60. letech minulého století, když se počítače začaly používat i pro něco jiného, než jenom navrhování atomových pům a přistávání na měsíci a podobně, ale třeba i v takové běžné oblasti, jako třeba knihovní katalogy. Takže kongresová knihovna, která přišla ze standardem MARC, což je zkrátka od Machine Readable Cataloging Records, což je standard, který nám popisuje strukturu bibliografického záznamu, čili popis knihy, časopisu, článku, nebo autoritního záznamu, popis autora nebo popis nějaké lokality nebo něco takového. Tenhle ten standard umožňuje spolupráci mezi knihovnami a knihovními systémy ve smyslu jednak, že si ty knihovny mohou vyměňovat bibliografické záznamy, mohou vytvářet souborné katalogy. A taky, když třeba univerzita přichází z jednoho knihovního systému na jiný, novější knihovní systém, tak nepřijde o tu práci, kterou dala do vytvoření těch 100 tisíců záznamů, ale díky, že je to ve standardizovaném formátu MARC, tak se to prostě dokáže nalít do toho nového systému a tam to může pokračovat dál. Když my jsme řekli charakteristiku toho MARCu, tak první charakteristika, že on má velice, velice bohatou strukturu. Tam existují stovky polí,
desky každému polí, desítky podpolí a teď jsou mezi nimi různé závislosti a tyhle ty věci. Takže ten formát je hodně propracovaný, hodně bohatý, ale ve výsledku to znamená, že je taky velice složitý a de facto umí s ním pracovat jenom za vyškolení odborníci. Studenti středních knihovnických škol, když se učí katalogizaci, tak se učí třeba standard MARC. No. Druhá charakteristika, že tím, že ten standard vznikal v 60. letech, kdy byly jako velice omezené kapacity paměti a všechno, tak je dělaný velice úsporně. Ano? Takže všechno se tam kóduje. Kódují se tam názvy polí, což je trojciferné číslo, kóduje se tam podpole, často i ta data se kódují, právě aby se to vešlo, aby to bylo velice, velice úsporné. Ale tím pádem zase v tom nativním markovském formátu je to pro nezaškolené lidi jako docela obtížně čitelné. Co je tady charakteristické, je, že Mark není jenom jeden standard, to je celá rodina standardů. On původně vznikl v Americe, od toho se tak vyvinul pak ten americký US Mark, ale Kanada si vytvořila vlastní nějaké aplikace CanMark, v Británii UK Mark a tak dál. Počase se to zase sjednotilo do Mark 21 jako Mark pro 21. století. Vznikla vedlejší větev Unimark. No prostě je to zase jako celá džungle. Jako není to jeden jednoduchý standard. Jenom pro zajímavost, takhle by mohla vypadat ukázka toho Marku. Jako jo, nemá cenu to rozebírat, je vidět, že je to kódovaný. Vlevo máme čísla polí, co jsou ta trojciferná čísla, pak jsou mezi tím nějaké indikátory a pak jsou hodnoty polí, které jsou zase strukturované do nějaké vnitřní struktury. Takže třeba 200, jak vidíte, to je název. A dolar A je hlavní část toho názvu, jsou záznam pro souborný katalog, pak je nějaká série Unimark, podnázev, pracovní údaje zodpovědnosti a tak dále. Čili tohle to je, co vytvářeli knihovníci v tom nativním Marku a podobně. Mark ekosystém. Pokud se nějaký standard používá šířeji pro širokou oblast, tak nestačí jenom ten standard samotný. To znamená popis těch polí, které jako slouží pro vytváření toho metadatového záznamu, či popis struktury. Je potřeba k tomu daleko širší škála dalších doprovodných standardů. Ano, takže třeba standard MARC, což u nás univerzitní knihovnice Hanka Vochosková, která se v tom vyzná, na rozdíl ode mě, tak má ve skříni metr tištěných manuálů, které popisuje jenom ten MARC. A k tomu má v druhé skříni další metr manuálů, které popisují katalogizační pravidla a ACR2 nebo RDA, které říkají, jak do té struktury toho metadatového schématu napasovat tu živou realitu. Jo, uveďme si příklad. Třeba měli bychom tam strukturu pro autora křestní jméno příjmení. Ono je to v praxi tam složitější, ale stačí nám křestní jméno příjmení. A otázka, no dobře, Miroslav Bartošek do toho napasuju hezky, bez problémů, ale jak do toho napasují jména jako Ježíš Kristus? Co z toho je křestní jméno, co z toho je příjmení? Nebo Jan Pavel II. Nebo Lady Diana, princezna z Walesu? Ano, čili tohle to mi pak musí říkat ta katalogizační pravidla, což je něco jako metodika, která říká vlastně, jak ten metadatový standard, metadatové schéma, jak do něho napasovat tu barvitou, košatou, rozšířenou realitu, která je vždycky složitější než jakýkoliv systém, který vymyslíte. Čili potřebují metodiku. Čili, a ta je zase nějakým způsobem standardizovaná. Další věc, co třeba k tomu potřebují soubory autorit na národní, lokální úrovni a podobně, abych mohl sjednotit a zjednoznačit ta data, která zapisuju do těch metadat. Takže třeba, když tam mám prvek autor a zapíšu tam Jan Novák, no tak který Jan Novák? V Česku budeme mít Janu Nováku desítky tisíc a pokud si to promítneme ještě napříč staletími dozadu, tak těch Janů Nováků mohou být statisíce. Který Jan Novák to je? Abych třeba mohl vzít všechny publikace od toho konkrétního Jana Nováka a ne všech Janů Nováků. Takže k tomu potřebuji nějakou autoritu, kde budou ti Janové Nováci rozlišení, třeba podle data narození, podle oblasti, v které působili, podle dalších příznaků. Jiný problém, jak zachytit, že Petr Bezruč je tatáž osoba jako Vladimír Vašek, jak známe z literatury ze střední školy. To jsou
dvě jména označující tu též fyzickou osobu. A já to potřebuji zase propojit, abych mohl vyhledat pod jakýmkoliv názvem a přesto dostal všechny třeba jako věci, které se vztahují k té osobě. Potřebuji k tomu další instrukce a systémy jako klasifikační pravidla, potřebuji k tomu tezaury, to znamená nějaké předmětové třídění, kde jsou nadřazené pojmy, podřazené pojmy, související pojmy a tak dál. MDT, nevím, jestli jste slyšeli, je takzvané mezinárodní desetinné třídění, které nám popisují celý svět pomocí čísel. A čím širší číslo je, tím detailnější popis je. Takže na začátku mám 10 čísel a řeknu si třeba jednička budou humanitní v oblasti, dvojka lékařství, trojka, já nevím, třeba přírodní vědy. A pak přidám další číslo, za 3 přidám 1 a to znamená třeba přírodní vědy fyzika. Přidám zase další čísla, znamená to přírodní vědy fyzika a já nevím, třeba něco jako optika a podobně. Jako. Takže tohle to jsou další systémy, které se vytváří a které se napojí, propojí s tím metadatovým schématem. Čili potřebují něco, čemu se v praxi říká něco jako řízené slovníky, aby ty hodnoty, které zapisují do těch polí v tom metadatovém schématu, byly nějakým způsobem standardizovaný, srovnaný, zjednoznačněný a podobně. Takže to je, že já k danému standardu, pokud je ten standard šířej používám, tak časem vzniká celý ekosystém dalších doprovodných standardů. Jenom na ukázku z knihy od Jana Wittna How to Build a Digital Library, což je taková jakási bible pro nás, který vytváříme digitální knihovny, tak on si dal tu práci, že se podíval do katalogu Kongresové knihovny a vyhledoval tam všechny formy jména bývalého libyjského vůdce Muammara Kaddáfího. Našel tam 47 variant tohoto jména a přitom to jsou ještě všechno, ale jenom transkripce do latinky, protože to jméno může být taky zapsáno v perštině, může být zapsáno v nějakém jiném systému. Ano, a já tohle to zase potřebuji pak sloučit pod jednu autoritu, aby, ať je to zapsáno jakkoliv, aby mi to dalo tyhle ty výsledky. Nebo já, když jsem byl třeba před mnoha lety v britské knihovně, tak jsem tam hledal nějaký materiál o Petru Iliči Čajkovskému a teď jsem měl problém, no jak zapsat, že chci Čajkovského? Mám to napsat azbukou? No ale oni tam nemají na té klávesnici v té Británii ani tu azbuku. Nebo mám použít nějakou transliteraci z azbuky do latinky a jakou? Jinak se transliteruje podle českých pravidel, jinak podle anglických pravidel. Prostě je to hodně košaté a hodně komplikované. Takže když to zhrnu, co jsme se dověděli od toho Marku. Když mám nějaký takový bohatý, košatý standard, jako je Mark, tak plusem je, že mohu podle toho dělat velice kvalitní, přesné popisy, velice podrobná metadata. A pokud je ten standard hodně rozšířený, jako třeba marně v tom knihovním světě, tak mi to hodně usnadňuje tu práci, spolupráci, přebírání záznamů, vytváření nějakých větších katalogů a tak dále. Co je ale nevýhodou, je, že s takovýmto složitým standardem umí pracovat jenom zaškolený specialista. Takže vlastně to využití je poměrně nízké a navíc je to drahé. Kongresová knihovna, když jsem četl v nějaké publikace, vytváří ročně asi 300 tisíc takovýchto markovských záznamů a jeden záznam je stojí několik set dolarů, když to dělají velice podrobně, včetně těch jmenných autorit a věcných autorit a tak dál. Takže když to propočítáte, tak to je obrovská cena. No a teď je otázka vlastně, jestli nám to stojí za to. Jaký je přínos, když budu mít takováto podrobná, drahá metadata pro to, co s nimi potřebuji dělat. Takže v tom digitálním prostředí ten závěr je, že většinou ty požadované funkce lze poskytnout i s menšími investicemi do metadat. Nepotřebuji takováto komplikované, drahé metadata. A případně používám jenom tam, kde jde o nějaké velice cenné zdroje, kde to stojí za to. Ale většinou nám stačí něco mnohem jednoduššího a mnohem univerzálnějšího, než je třeba ten Mark. Takže pojďme na tu druhou stranu té mince, a to je Dublin Core, DC. Standard Dublin Core má původ v roce 1995, kdy se v Dublinu, v Ohio, ve Spojených státech, sešli webaři, knihovníci, informační specialisté,
který začali řešit problém, no začíná se nám tady rozvíjet nové informační prostředí web, na tom nám přibývá čím dál víc nových dokumentů, objektů a podobně. A ono toho začíná být tolik, jako že to ti knihovníci nestihnou popsat. Takže řešení je, pojďme navrhnout jednoduchý standard, který bude moct používat kdokoliv, kterýkoliv nezaškolený člověk, čistě intuitivně, a on si popíše každý z nich ten svůj objekt, který dá na web, a výsledkem bude, že pak nějaký vyhledávač typu Google, který v té době ještě neexistoval, byly jiné, Alta Vista a tak dál, který může použít pro to, aby nám mohl kvalitněji vyhledávat na tom webu. Takže snaha, minimalistický přístup. Musí to být jednoduché, záznamy musí být schopen vytvářet i nezaškolený laik, aniž by cokoliv věděl o tom. A musí to mít univerzální použití, aby se to dalo použít v co nejširší míře. To znamená Dublin, v tom názvu Dublin Core, Dublin je z toho, že se sešli v tom Dublinu, a Core jádro znamená, že vlastně pojďme vybrat jenom takové prvky v tom metadatovém schématu, které jsou společné pro různé typy objektů, a jenom ty, které jsou důležité pro vyhledávání dokumentů. Žádné jiné tam nebudeme dávat. A jenom ty nejdůležitější, jenom to jádro. Já už předběhnu, řeknu ten první návrh, ten první standard, který vznikl, měl 15 takovýchto prvků. A já v tomto okamžiku většinou přeruším tu přednášku a řeknu studentům, tak pojďme si zahrát na tvůrce toho Dublin Core. Představme si, že někde sedíme a teďka vlastně máme navrhnout takovýto metadatový standard, nebo ještě metadatové schéma, ještě to neprošlo standardizaci. Tak já bych teďka poprosil ty, kteří znají Dublin Core, aby se trošičku jako zdrželi, a ti, kteří neznají, tak pojďme zkusit vytvořit aspoň jako třeba 5-6 prvků, které v tom Dublin Core jsou. Já budu hrát roli ďáblova advokáta, já vám budu jako namítat a říkat, jo, fajn, bezva, nebo to je blbý. A zkuste teďka, kdokoliv klidně vykřikujte, nemusíte se hlásit, říkat, co si myslíte, že by v tom jádru, v tom core mělo být. Jednoduché prvky důležité pro vyhledávání na webu. Takže první návrh, co si myslíte, že by tam mělo být? Píše Marek, že autor, název, dobře, autor. Rok. Dobře, tak pojďme jeden po druhém. Autor. Je autor důležitý pro vyhledávání dokumentů? Ne, myslím si. Míša kýve, že ano, souhlas. Já, dobře, jo. Dobře, ale já, protože znám Mark, tak já vím, že autorství je poměrně komplikovaný proces. Jako jo. V tom Marku tam to mají zavedené tak, že nemají jedno pole autor. Oni těch polí tam mají, já nevím, zase velké množství, a teď hlavní autor, vedlejší autor a podobně. A navíc k těm autorům mají zavedené ještě něco jako role. Autor tam vystupuje jako třeba autor textu, autor ilustrací, autor doslovů, překladatel. Nebo když máme třeba Marek Eben vydal jako na plovárně tu knížku, tak kdo to je autorem? Autorem je ten, kdo klade otázky v tom interview, nebo ten, kdo na ně odpovídá? Takže zase to tam je rozdělené podle rolí. Jako jo, autor, ten, kdo kladl otázky, autor, ten, kdo na ně odpovídal a podobně. Takže vystačíme my tady s jedním prvkem autor, nebo budeme potřebovat těch prvků víc, anebo taky budeme zavádět role. Jak vyřešíme to, že chceme to udržet jednoduché, ale přitom, aby to bylo funkční. Představme si, že třeba chci popsat diplomku. Koho bychom chtěli z pohledu autorství zachytit u diplomové práce? No jednak toho studenta, který napsal, ale ještě někoho dalšího? Toho školitele. Nebo školitele, vedoucího. No a představme si, že já tam budu mít autor rovná se ten student a autor rovná se ten školitel. Jako cítíme, že nám to trošičku hapruje, že to není úplně stejný. Ale nechceme to příliš komplikovat. Já předběhnu, výsledkem je, že oni škrtli pole autor, není tam pole autor, ale místo něho jsou tam dvě jiné pole. Creator a contributor. Creator, ten, kdo má hlavní zodpovědnost, a contributor, ten, kdo k tomu přispěl. A to je všechno. Dobře, takže máme, začali jsme s autorem a už tam máme dva prvky místo jednoho. Creator a contributor. Další, co tam bylo, co kdo navrhoval? Rok. Rok. No, nebyl by místo roku lepší datum? A možná asi jo. No dobře, ale teďka rok čeho? Když se to zase stáhne do dokumentu,
Může být rok vydání, rok poslední aktualizace, rok účinnosti nebo rok neplatnosti nebo datum neplatnosti. Zase v Marku na to je spousta různých polí a dalších pravidel, co s tím. Jak to budeme řešit tady? Uděláme to podobně jak u toho autorství, že bychom zavedli třeba aspoň dva ty datumy, nebo necháme jeden? No. Bych nechal jeden a toto vydání. No, já to zase předběhnu. Oni nechali jenom jeden, řekali date a řekli, to je jakýkoliv datum, který nějak souvisí s tím objektem. A neřešíme jak. Jo, takže výsledkem máme prvek date, datum, a pořád to bude lepší, než když Google jako hádá, že někde je rok. Google se podívá do dokumentu, najde tam čtyřmístné číslo a předpokládá, že je to rok. Takže kolikrát, když si najdete v Google Scholar svoje dokumenty, tak zjistíte, že jste třeba publikovali něco v 16. století, což je nesmysl, protože jste v té době nežili. Jo? Takže my budeme mít prvek, kde sice nevíme, co ten datum znamená, ale aspoň víme, že je to datum. Už to je pokrok. Takže máme creator, contributor, date. Tak, co dalšího navrhujete? Dal se tam píše název. Název, tak. Je název důležitý? Nepochybně ano, většinou hledám podle názvu, jako podle slov názvu. Zase v Marku to mají tak, že zase pro název mají řadu různých polí. Původní název, přeložený název. Teďka většinou název má nějakou strukturu. Představte si, že mám učebnici, které je to učebnice chemie pro gymnázia, díl první, organická chemie. A knihovník, když tohle to vezme, tak to začne pitvat. A má tam hlavní název, podnázev, název části, číslo části. Čili potřebujeme mi takhle pitvat v Dublin Core ten název? Co myslíte? Je to k něčemu pro vyhledávání? No já si myslím, že ne. Prostě ono se to najde, ať se to najde kdekoliv v tom názvu. Potřebujeme rozlišit původní název od třeba překladu? No taky ne. Zavedeme tam, že každý prvek bude opakovatelný a prostě dáme pod sebou ten anglický název, český název, německý a nestrukturujeme. Takže fajn. Trefili jsme se, máme čtvrtý prvek. Title. Tak, zkusme ještě jeden, než přejdeme už k tomu výsledku. Co ještě další se myslí, že by tam mohlo být? Že tu se píše formát dokumentu. Formát dokumentu, ano, ten tam je a už nebudu rozebírat, nebudu hrát toho ďáblova advokátu. Ale jenom tady jsme si chtěli ukázat, že když to člověk jako navrhuje, tak musí přemýšlet nad tím a většinou jste pod tlakem, že víte, že ten svět je komplikovaný a na druhou stranu to chcete udělat jednoduše. Čili kde zvolí ten kompromis, není vždycky úplně jasné a není úplně snadné tohleto vymyslet. Takže závěr. Mark je maximalistický přístup, Dublin Core je minimalistický přístup a tady máme těch 15 původních prvků. Já ji tady mám jenom čistě jako pro přehlednost rozděleno do 3 skupin, oni jinak nejsou děleny, čili z hlediska toho popisu obsahuje tam ten název, o kterém jsme se bavili, pak jsou tam 2 prvky pro popis, o čem to je. Na to dali dokonce 2 prvky, subject a description. Ten rozdíl je v tom, že do subject se píše nějaký formalizovaný znak, třeba číslo z MDT nebo něco takového. Když to do description je volný popis, dám tam třeba abstrakt nebo obsah knížky nebo něco takového. Pak je tam coverage, pokrytí, což může být buď časové, takže třeba rok nebo století nebo středověk, novověk, anebo to pokrytí může být taky lokační. Ano, Evropa, celý svět, Česká republika, Valašsko a tak dále. Pak tam mám typ, což může být třeba, já nevím, kniha, nebo obrázek, nebo něco takového. Source, to znamená odkaz na ten původní zdroj, pro který se vytváří ten metadatový popis. A relation, vztah nějakému jinému. Takže třeba tenhle ten popis nahrazuje tento popis, nebo tento popis doplňuje tento popis a tak dále. Pak je něco k vlastnictví, čili máme tam 2 prvky, jak jsem řekl, kolem toho autorství, creator, contributor, je tam publisher, což má smysl, protože se bavíme většinou o dokumentech, a je tam jenom jedno pole rights, kde může dát třeba CC BY, nebo volně dostupný, nebo já nevím, musíte se domluvit s tím a tím, pokud to chcete používat. A pak je tam něco k instanci, to znamená nějaký identifikátor, který to identifikuje, ten záznam, datum, jazyk, formát. A to je všechno.
Každý prvek je nepovinný, může tam chybět, je opakovatelný, když potřebuji, může opakovat, kolikrát chci, a na pořadí prvku nezáleží. Tohle to je v kostce Dublin Core. Nepotřebuji na to žádný metr manuálu, potřebuje takhle a potřebuje názvy, které jsou většinou natolik intuitivní, že ani člověk si nemusí číst ten návod. My když jsme to překládali do češtiny, tak jsme to dělali a tady je stručný výtah, jenom pro představu, jak jednoduše je to definováno. Title, jméno dané zdroji, komentář, nejčastěji bude jméno tvořit název, pod ním, že zdroj oficiálně znám. To je všechno. Creator, do češtiny přeloženo tvůrce, entita primárně zodpovědná za vytvoření obsahu zdroje. Komentář, příkladem může být osoba, organizace nebo služba. Může to být text, který vygenerovala umělá inteligence, že jo? Takže může tam být něco takového. Podobně u toho datumu, který jsme říkali, datum události, která se vyskytla během existence zdroje. A datum bude většinou spojeno s vytvořením nebo s přístupněním zdroje. To je všechno. Nijak dál to neomezuji. Ano, čili na téhle té úrovni jsou popsány všech těch 15 prvků. Můžete se na to tak podívat. No a protože pak jako usoudil, že přece jenom jako ten jednoduchý prvek, ten jednoduchý popis v některých případech může být příliš jednoduchý, tak je potřeba dát možnost trošku zpřesnit ten popis. A oni to udělali takhle, že k těm jednoduchým 15 základním prvkům přidali ještě takzvané kvalifikátory. Čili možnost ty prvky upřesnit. Ano, takže k názvu je přidán kvalifikátor hlavní název nebo alternativní. K datumu může být přidán kvalifikátor datum vytvoření, datum poslední modifikace, datum platnosti, účinnosti a tak dále. Subject. Když tam píšu, jsme řekli, tam dám nějaké číslo z nějakého řízeného slovníku, no tak je dobré uvést, o který slovník se jedná aspoň. Jako, jo? Takže tohleto číslo je číslo z MDT, nebo Duovo desetinné třídění, nebo MESH, to je Medical Subject Headings, takže předmětová hesla z oblasti medicíny, nebo MSC, Mathematical Subject Classification, či nějaké znaky z matematické klasifikace a tak dále. Jazyk. Když tam dám jazyk, podle které normy? ISO 639.2 je dvoupísmenový název, takže pro češtinu tam bude CZ, pro angličtinu EN. Nebo existuje trojpísmenové jako standard a tak dále. Jo, čili tohle to jsou kvalifikátory. No a výsledek pak může vypadat takhle. Ano, čili mám takhle příklad volný zápis Dublin Core, kdy mám název prvku rovná se hodnota toho prvku. U těch modrých tam jsem přidal i nějaký kvalifikátor. Jo, čili takhle jednoduše může vypadat popis, metadatový popis Dublin Core. Dublin Core neřeší sám o sobě, jak má ten popis vypadat. On řeší jenom, to má pak ve formě doporučení. Není to přímo součástí toho standardu. A takhle by vypadal ten Dublin Core, kdybych ho zapsal do hlavičky té webové stránky. Takže mám tam head, konec head a pak je tam prvek meta, který má atribut name, tady zapíšu, o který prvek Dublin Core se jedná, takže třeba Dublin Core Creator a content, tam do toho zapíšu tu hodnotu toho prvku. Dokonce u názvu může využít ještě další atribut, který je definován hotemola, to je jazyk. Můžu říct, že ten název je zapsán v angličtině. Tady neříkám, že ten dokument je v angličtině, ale ten název, ten hodnota toho prvku je v tomhletom jazyce. Ano, takže takhle by zase vypadal Dublin Core zapsaný záhlaví metadatové stránky. Existuje celá řada nástrojů, v kterých můžete Dublin Core vytvářet, třeba tady tenhle ten, kde už ty prvky volíte, k ním kvalifikátorem zapisuje hodnoty a ona to rovno vygeneruje Dublin Core, třeba zapsaný ve formátu XML. Zase porovnání výhoda, nevýhoda. Hlavní výhodou Dublin Core je jednoduchost, a hlavní nevýhodou je také jednoduchost. Ten jednoduchý je řada případů, kdy se vám zdá, že je to jednoduché, ale v praxi to najednou začnete komplikovat a složitovat a pak už jako je otázka, jestli ten Dublin Core je na tohleto hodný. Takže pokud byla představa, že ten svatým grálem v oblasti metadat bude Dublin Core, protože je tak jednoduchý, každý bude používat, tak se ukazuje, že prostě ta jednoduchost má taky svoje hranice a v některých případech už to může být spíš nevýhoda než výhoda. My Dublin Core často používáme v našich digitálních knihovnách na univerzitě, třeba s Matematickým ústavem akademie jsme vytvořili českou digitální matematickou knihovnu, DMLCZO,
která jako má základa Brincor, ale máme ho tam trošku rozšířený, anebo Filozofická fakulta zdigitalizovali veškeré publikace od založení fakulty do současnosti, jsou zase přístupné v rámci digitální knihovny, tam to zase popisujeme něčem, co vychází z Dublin Core. Není to přímo jenom Dublin Core. Kdyby někdo chtěl vidět Dublin Core víc, tady je webová stránka. Tak. No a přicházíme k dalšímu problému. Čili tohleto jsme měli dva příklady metadat. Komplikovaný, složitý, přesný, ale drahý a jenom pro specialisty. A jednoduchý, použitelný kýmkoliv, ale zase ta jednoduchost v některých případech může být příliš omezující. No a teď na tom WCore jsme viděli, že musíme se taky zabývat tím, jak ten metadatový záznam zapsat, aby byl čitelný nejenom pro lidi. My lidi jsme schopni porozumět hledat čemu, ale aby byl schopen tomu porozumět i stroj. Aby viděl, že tohleto je název prvku a tohleto je hodnota prvku. A tady ten prvek končí a začíná další prvek. Čili jak tohleto jednoduše stroji říct. A k tomuhleto nám slouží jiný standard XML. Čili pozor, XML není metadatové schéma, ale XML je standard pro zápis strukturovaných dokumentů. Ale protože je nesmírně důležitý, dneska se téměř všechno zapisuje v XML, tak si pojďme pár slajdů k tomu ukázat. Takže první věc je to XML. XML je zkratka od Extensible Markup Language, čili rozšiřitelný značkovací jazyk. Co je to značkovací jazyk? No to je třeba HTML. Do textu já vkládám nějaké značky, odlišitelné od textu, a na základě těch značek pak aplikace s tím něco udělá. Vysází mi webovou stránku. Tuhle tu část udělá tučně. Tady udělá puntíkované odrážky. Ano, čili tohle to je značkovací jazyk. Jiný značkovací jazyk, který třeba používají matematici nebo takhle, je TeX, který zase třeba nepíšou, matematici nepíšou jako většinou dokumenty ve Wordu, ale v tom techu, protože tam potřebují zapisovat takové složité vzorce, integrály a já nevím, další věci, takže na to potřebují nějaký profesionálnější, pečlivější název, takže třeba tech je jiný příklad. Je to trošku ten název je zavádějící, protože když si představím značkovací jazyk, tak to znamená, že někde mám definovaný soubor těch značek, které vkládám do toho textu. XML je ale spíš univerzální metajazyk. XML není žádný konkrétní repertoár značek. V XML já si můžu vytvářet jakýkoliv značkovací jazyk sám chci. Ano? Takže není to žádný konkrétní soubor značek, ale jsou to pravidla a nástroje pro definici jakéhokoliv značkovacího jazyka. Takže v XML můžete vytvořit nekonečné množství značkovacích jazyků. Máte svůj písňový jako sborník, nebo ne, jak se tomu říká, zpěvník, a potřebujete si to převést do počítače a označit si ty texty, tohle to je název, tohle to je refrén, tohle to je první sloka, druhá sloka, tak si proto v XML vytvořte vlastně značkovací jazyk. Máte, já nevím, účetního, který potřebuje značkovat faktury, dodavatel, odběratel, zboží, kvantita, cena, tak si v tomu XML můžete vytvořit vlastní značkovací jazyk pro tohle. Ano, čili v tom XML je univerzální. Každý si může definovat svůj XML jazyk podle potřeb, ale podobně, jak jsme byli u těch metadatových schémat, pro interoperabilitu je žádoucí, aby se větší skupina zhodla na něčem, aby vznikaly zase XML standardy. A těch existuje spousta. Takže existuje HTML, což je samo o sobě značkovací jazyk pro tvorbu webu, přepsaný podle pravidel XML. To XML vypadá velice podobně jak HTML, ale má tam nějaká pravidla navíc. Například, že každá značka musí mít úvodní značku a koncovou značku. V HTML to není. V HTML je značka třeba break, konec řádku a začátek nového. A není k tomu konec breaku. Jako, no. Takže se to jednoduše v HTML XML vyřeší, takže se tam přidá ten konec breaku. Nebo třeba ten mark můžu klidně přepsat do té struktury XML a dostanu XML mark. Nebo DOTS, což je formát pro
Word, zapsaný podle Microsoftu, má už verzi .x, jak víte, čili ten vnitřek je zase zapsán v XML, to znamená, je to X, a mnohé, mnohé další standardy. XML je rozšířený a pokud pracujete s texty se strukturovanými dokumenty, tak vždycky na XML narazíte. Ajťáci nebo i dokumentalisté prostě bez XML nemůžou dneska existovat. Na co se dá použít? Jednak jako formát standardizovaný, takže můžeme vyměňovat ta data mezi stroji a aplikací. Jednak pro definici těch značkovacích jazyků, pro cokoliv. A jednak zase s XML zase spojený ten ekosystém dalších doprovodných standardů, který s tím umí dělat spoustu krásných, užitečných věcí. Vyhledávat XML, transformovat XML dokument na jiný XML dokument a podobně. Pojďme na příklad. Tady mám příklad nějakého nestrukturovaného metadat. Božena Němcová, babička, Praha, Odeon, 1981, něco takového. Co to je? Já se vás můžu zeptat a téměř všichni mi odpovíte, ano, je to popis knihy Babička od Boženy Němcové. A já se vás zeptám, a jak to víte? Co pak tam je někde napsáno, že ty první dvě slova znamenají autor a třetí slovo, že je nějaký název nějakého díla a Odeon, že je vydavatel. Jak vy to víte? No vy to víte díky tomu, že jste inteligentní bytosti, které mají široký kontext a ten kontext si k tomuhle to dokáží domyslet. Ale zdaleka ne každý člověk třeba zná ten kontext, takže když přijde třeba Američan, který se naučil češtinu, ale neprošel českýma školama, tak ten tomu třeba už taky neporozumí. Ano, takže lidé nepotřebují ten strukturovaný zápis, pokud znají ten kontext. Ale stroje ho potřebují dodat. Oni potřebují vědět, co je co. Takže my tu babičku díky XML můžeme přepsat takhle. Zavedu si značka kniha a konec knihy. Tam bude značka autor, konec autorů a uvnitř bude ta Božena Němcová, podobně název, podobně další. Čili takhle vypadá ten nestrukturovaný metadatový záznam nahoře, přepsaný do XML. A k tomu je pár pravidel. Značka je to, co je uzavřené do lomených závorek. Ty barvičky tady mám jenom pro lepší rozlišení, jako jo, na barvičky se nehraje v tom standardu. To, co je v lomených závorkách, je značka. Není to text. Každý prvek má úvodní značku a koncovou značku. Ten text té značky, ten název značky musí být stejný, koncová značka jenom začíná lomítkem. Prvky lze vnořovat, takže můžu začít značka 1, do ní značka 2, něco, končí značka 2, končí značka 1, ale nesmím je křížit. Nesmím uvnitř jedné značky začít jinou vnořenou značku a ukončit ji až za tou první značkou. Tohle to nemůžu udělat. Lze tam definovat opakovatelnost těch prvků a těch značek, jakou má mít hodnotu ta značka a podobně a řada dalších. Ano, takže třeba mohu říct, fajn, jako autor Božena Němcová, no když to nestrukturuju blíže, tak to je blbý, protože když budu dělat seznam autorů, tak většinou je chci řadit podle příjmení, nikoliv podle křestního jména. Takže lepší mít vyznačené, co je toto příjmení. Takže z autora rozdělím, že dám značku křestní a značku příjmení. A už pak s tím můžu pracovat zase lépe. Přidám k tomu ještě značku katalog, konec katalogu, další tenhle. A vznikne mi takhle celý katalog knih. Zapsaný v XML jednoduše. Ještě jenom nějaké takové drobnosti a mám XML popis. Tady je třeba ten záznam v Dublin Core přepsaný do XML zápisu. Tady jsem si udělal vlastní příklad, na kterém vám chci ukázat pár dalších věcí. Já jsem si nadefinoval personalistiku v XML. Ano, takže začíná to značkou personalistika, dole končí značkou konec personalistiky a uvnitř je značka zaměstnanec, konec zaměstnance, začíná další zaměstnanec a podobně. A pro toho zaměstnance jsem si vymyslel, že bude mít příjmení, křestní, telefon, může být víc telefonů, e-mail, fotka, adresa, která si mi rozpadne na ulice, číslo, obec, místo, místní část, PSČ a tak dále. Čili takhle já mohu strukturovaně vytvořit tu personalistiku v XML a dalším nástrojem
pro transformace to mohu převést do jiné podoby. Ta první podoba v XML je taková ukecaná. Pro člověka není úplně přirozená. Krásně se zpracovala počítačem, ale pro člověka není přirozená. Ale já, když už takhle to mám zapsáno, tak jednoduchou transformaci z toho mohu dát cokoliv dalšího. Třeba takhle jako už pro člověka jako příjemnější jako adresář. To už udělám jenom programově, že to převedu, ztransformuji, už tam nemusím přidávat nic dalšího. A jinou transformaci to můžu zase převést úplně do jiné podoby, třeba do podoby webové stránky nebo cokoliv dalšího. Když si dám ten XML zápis do jakéhokoliv webového prohlížeče, pokud je správně zapsaný, tak mi to ten webový prohlížeč takhle pěkně zobrazí. Barevně mi tam označí značky, mohu si smrsknout nějaké značky, které mají v strukturu, tak abych to měl přehlednější a podobně. Takže i webové prohlížeče běžné umí s tím XML třeba minimálně na téhleté úrovni pracovat, aniž bych cokoliv dalšího musel dělat. Tak, řekli jsme si, že v XML si definuji sám ty značky. Ony tam nejsou dopředu dané. Jak se to dělá? Ukažme to na té personalistice. Čili pro tohle to byl navržen standard, který se jmenuje DTD, Document Type Definition. A ukážeme si, když bych takhle měl XML už, jak k tomu vytvořím to DTD. No, vypadá to nějak takhle. Vlevo je to DTD. Já musím prostě popsat jeden prvek po druhém a říct, jako, jak to vypadá. K tomu používám ještě takový syntaktický cukr, že hvězdička znamená, že ten prvek se může opakovat nula nebo vícekrát, plus znamená, že jedna nebo vícekrát, to znamená, je povinný aspoň jednou, otazník, že tam může být, nemusí být, nebo pokud tam je, tak maximálně jedenkrát. A pak je tam ještě buď a nebo buď tento, a nebo sekvence. Takže začnu. Prvek element personalistika, ten se skládá z podprvku zaměstnanec a ten zaměstnanec se může opakovat nula nebo nekonečně krát. Tak fajn. Vezmu prvek zaměstnanec a zaměstnanec se skládá ze sekvence příjmení, křesní, telefon, e-mail, fotka, adresa, přičemž telefon tam má tu hvězdičku, čili nemusí tam být, anebo může být víckrát a adresa má plus, to znamená, musí být aspoň minimálně jedna. A příjmení už se dál nerozebírá, tak to už jsou data, křesní jména a tak dále. Jo, či tady máme ukázku, jak jednoduše vypadá vlastně ten popis, jak já si nadefinuji ty prvky v XML. Existují dneska už dvě technologie, jak ten jazyk v XML, tu gramatiku můžu nadefinovat. To tradiční bylo DTD, Document Type Definition, to je starší původní, ale nově se dneska používá XML schéma. Pozor, XML a XML schéma jsou různé pojmy. To mi dává širší možnosti. Může tam třeba říct, že ta hodnota prvku je desetinné číslo, které má dvě desetinné místa. Čili mohou jít i do daleko podrobnější specifikace. XML mi umožňuje taky zkontrolovat správnost toho XML dokumentu. Jednak, že je well-form, že odpovídá té syntaxi XML obecně, a jednak, že je validní, odpovídá té gramatice zadané těm DTD. Ano. A těch standardů, které jsou navrženo, proto už existuje celá spousta, čili zase vždycky nejprve se podívat, než začnu tvořit, jestli nemůžu využít nějaký existující standard. Když zhodnotíme XML, XML je nesmírně užitečný a nesmírně rozšířený standard. Jak říkám, dneska, když děláte v té IT oblasti anebo v dokumentech, tak se prostě bez XML neobejdete. Umožní zachytit strukturu dokumentu, která je navíc velice dobře strojem čitelná. Je univerzální, můžeme si nadefinovat XML jazyk pro popis čehokoliv. Umožňuje strojově kontrolovat, jestli jsme ten XML záznam vytvořili správně. Jednoduše se dají ty XML dokumenty transformovat do velice různorodých výstupů. Existuje rozsáhlý ekosystém doprovodných standardů. A už je řada nadefinovaných metadatových standardů jako T a podobně, nepůjdu do detailů, které mohu využít a nemusím vymýšlet už vymyšlené. Takže to je XML. No a blížíme se k závěru. Ještě dva další standardy, RDF a MEDS. První z nich bude RDF, Resource Description Framework. Asi jste už slyšeli to slovo framework, či nějaký rámec. Obecně se tím označuje nějaký standard,
který umožňuje už z nějakých hotových částeček skládat nějakou větší stavbu. Ano, takže třeba programátoři používají různé programátorské frameworky, kdy už mají předprogramované různé části, z kterých skládají něco jako většího. Tady tenhle ten framework se týká metadatového popisu. To znamená, jak z nějakých menších částeček popisných skládat nějaký bohatší standard. Tenhle ten nástroj byl vytvořený proto, abych mohl dělat ty bohatší popisy, které jsou zase dobře zpracovávatelné strojem. Není určený pro lidi primárně. Vychází z jednoduchého datového modelu. To znamená, představte si, že já chci říkat nějaká tvrzení o nějakém zdroji, ale musím k tomu používat jenom holé věty. Nesmím používat rozvité věty, souvětí a podobně. Ta holá věta v tom RDF je vyjádřena pomocí trojice. Zdroj, to znamená, o čem mluvím, vlastnost toho zdroje a hodnota té vlastnosti. Čili všude musím používat tyto trojice. Zdroj, vlastnost, hodnota. Uveďme si příklad. V lidské řeči bych řekl tvrzení, Shakespeare je autorem hry Hamlet. V RDF tohleto tvrzení převedu do dvou trojic. Zdrojem, o kterém mluvím, je ta hra Hamlet. Takže první trojice je Hamlet, vlastnost autor a hodnota Shakespeare. A druhá, co v té lidské větě mám, že Hamlet, typ, hra. Ano, čili já do takovýchto holých trojic, holých vět rozbiju jakékoliv tvrzení. Výhodou je, že každá ta trojice se dá takhle pěkně zapsat, znázornit graficky. Nahoře mám ten zdroj, ta hrana je ta vlastně vlastnost a pod tím ten je ta hodnota. A můžu to jednoduše zase přepsat do XML. Čili takhle to bude nějak zapsáno v XML. Takže pokud si uvedme, čili mám tu ten strukturální modul, ty trojice, triplety, zdroj, vlastnost, hodnota a na to převádím všechno. Ano, takže tady jsem trošičku jako zesložitil tu větu. Řekl jsem, Angličan Shakespeare je autorem hry Hamlet, kterou napsal v roce 1599. Abych to převedl do podoby, které stroj je schopen porozumět, tak z toho musím nasekat ty holé věty, ty trojice. Takže zkuste mi říct nějakou trojici, nebo trojice, které vás napadnou. Už jsme tam předtím měli Hamlet, autor Shakespeare, Hamlet, rok, hra. No, ale převedte mi to do trojice, jak to bude? Já bych byla za Shakespeare, národnost Angličan. Ano, výborně. A ten rok, jak bychom ten rok tam zamontovali? K čemu to vztáhneme? K jakému zdroji? No k Hamletovi asi, že jo? Takže Hamlet, rok vydání 1599. Jo? Čili tímto způsobem vlastně já vytvářím ty trojice, které, s kterými dokáže počítač pracovat. Jo? Čili tady mám Hamlet, autor Shakespeare, Hamlet typ hra, Hamlet datum nebo rok vydání 1599, Shakespeare národnost anglická. Jo? No a pak mám ještě pár pravidel, které mi z toho umožní dělat pravá kouzla. Takže já můžu tu vlastnost, to je autor typ, propojit s konkrétním metadatovým schématem. Já můžu říct, ten autor je de facto creator z Dublin Core, který někde už mám popsaný zase takhle. To je první věc. Čili mohu definovat význam té vlastnosti. Mohu kombinovat prvky z různých metadatových schémat. Takže když tady něco chybí z Dublin Core, tak já si můžu vypomoct, že udělám triplet, kde použiju nějaký jiný standard, tu vlastnost jiného standardu. Další věc, že tou hodnotou, co je na konci, Shakespeare, hra a tak dál, nemusí být jenom konstanta. Já to můžu použít jako zdroj pro další tvrzení, pro další triplety. Ano, takže i pomocí toho velice jednoduchého mechanismu, těch holých vět, těch trojic, já mohu vytvářet libovolně složité a košaté popisy. A můžu si to takhle hezky zobrazovat jako pomocí grafu, stromové struktury. A výsledkem je, že počítač má miliony, miliardy těch tripletů
Ale počítači nevadí množství, počítači vadí složitost. Čili tohle to je jednoduché a on z toho už může pak strojově ledasco generovat. Takže tyhle ty technologie mezi mnoha jinými jsou taky použity ve všech těch AI technologiích, které dneska jako nám začínají generovat ledasco, ale vždycky v pozadí musí být něco jednoduchého, s čím ten počítač dokáže pracovat. Takže jenom příklad, tady jsem si vybral zase od toho Jana Wittna z té knihy How to Build a Digital Library takové tvrzení z oblasti autorsko-vlastnických práv. Upřímně řečeno, já už bych si musel sám nakreslit graf pro takovéto tvrzení, abych mu porozuměl. Jo, to je. Kyoto Records deklaruje, že získala od japonské copyrightové společnosti vystupující jako agent pro Harry Fox agenturu, zastupující agentu Diva Fox Songs, mechanická reprodukční práva vzhledem k písni Rising Tide od Joanny Quincové pro zařazení na CDčko Californian Sunset, které bude distribuována pouze v Japonsku. My lidi dokážeme vytvořit takovéto zuvěřilosti a s nějakou menší či větší námahu jim porozumět. Počítač ani náhodou. Ale já dokážu velice snadno tohoto popsat orientovaným grafem, serializovat to do popisu pomocí trojic v RDF, kterému porozumí i stroj. A to je celé to kouzlo. Takže když pak zase, pak si třeba, když mám přednášku pro studenty, tak jim dávám takový trošičku rozvinutější věci a teď mi vytvářejí ty triplety, ale už je to jenom variace na toho Shakespeara zase. Jako, jo. Česká spisovatelka Božena Němcová popsala své dětství v knize Babička, vydané v Praze roku 1855, nakladatelstvím Jaroslav Pospíšil. A teď mi to převeďte do tripletu. A udělejte všechny možné triplety, které tam jsou. Jo. A s tím pak jako můžu nějaká aplikace začít pracovat. Tak, takže to jsme měli RDF a zbývá mi 10 minut, já se dívám, že budu i, ne, hodinu a půl, jako mi to vezme. MEC, zase jiný standard. Ano, čili měli jsme Dublin Core a MARC jako metadatové schéma, to klasické pro deskriptivní, pro popis objektů. Pak jsme měli XML, jak to zapsat strukturovaně, aby stroj porozuměl té struktuře. Pak jsme měli RDF, jak z těch různých jednoduchých popisů pomocí tripletů poskládat košatější, složitější popisy. A teď se podíváme ještě na standard MEC, to je zkrátka od Metadata Encoding and Transmission Standard. A jak dát dohromady, když mám více různých popisů pro jeden objekt. V tom názvu Metadata Encoding se vyskytuje metadata, pak se tam vyskytuje encoding, nějaké kódování a transmission, přenos. Tenhle ten standard byl vytvořený k tomu, že představte si, já mám digitální knihovnu, kde mám nějaké objekty s jejich metadatovým popisy, třeba popis časopisu. Časopis je hodně komplikovaná struktura. Já když se zeptám studentů, z čeho se skládá časopis, tak oni mi řeknou, časopis se skládá z článku. Ale to není pravda, to je až ten konec. Z čeho se skládá časopis, když to beru jako časopis jako per se? No, časopis je komplikovaná struktura. Časopis se typicky skládá z ročníků. V ročnících jsou čísla, v číslech jsou články. A pokud ten časopis už se vydává 200 let, má periodicitu měsíční, takže v rámci jednoho ročníku je 12 čísel, tak to mám 200 krát 12, to mám nějaké 2400 čísel. A pokud v každém čísle mám třeba 20 článků, tak to mám už nějakých 48 tisíc článků a všecko z toho má svůj metadatový popis, popisný, administrativní, strukturální a tak dále. A já když ten chci časopis vzít a přesunout někam jinam, no tak já potřebuji všecko to, co souvisí s tím časopisem, zabalit do jednoho balíčku, abych mohl posunout ten balíček někam jinam. Ano, to je to ten transmission v tom názvu. Takže problém, pokud mám složité nebo složené digitální objekty, které mají složitou logickou strukturu vnitřní části a počástí, na to jsou navázána řada souborů, které mi tvoří obsah toho objektu a řada metadát popisných, strukturálních, administrativních, tak já potřebuji to všechno nějakým standardizovaným způsobem zabalit do jednoho balíčku,
představte si něco jako zip, ale takový chytřejší zip, který pak můžu někam poslat a na té druhé straně se to rozbalí a dostanou zase ten plnohodnotný objekt. Ano, takže využití například pro přenos složitých digitálních objektů mezi repozitáři. Takže tady to máme jenom trošku graficky, takže mám ten časopis, ten má ty jednotlivé čísla, ročníky, tam jsou ty stránky, na nich jsou ty články, teď je tam ta struktura, to je těmi zelenými čárami naznačený, a teďka jsou tam metadata pro všecko možné popsáno, že jo? A já to potřebuju zabalit a udělat z toho jeden digitální objekt, abych ho mohl jednoduše někam přesunout, nebo ho někomu poslat, nebo něco s ním udělat. Takže to MEC je zase standard, je to zase ve formě XML. Takže MEC je de facto XML schéma, které mi definuje značky, pravidla pro ty značky a podobně. A to mi umožňuje propojovat popisná administrativní strukturální metadata a taky zdrojové soubory tvořící digitální objekt do jednoho balíčku. Takže takhle to máme graficky zachycené, či ten MEC dokument je vlastně jeden velký XML dokument, který má záhlaví, má nějakou část, kde se nahrnou všechny popisné metadatové záznamy, všechny administrativní metadatové záznamy, všechny záznamy, které popisují chování toho objektu, to znamená odkazy na soubor, na programy, které jsou potřeba vlastně k provádění těch částí, a inventář souboru, kde jsou nahrány všechny ty PDF-ka, DOT soubory a tak dál, který tvoří obsah toho objektu, plus k tomu strukturální mapu. Jak, co s tím souvisí, jaká je struktura toho objektu. To je to srdce toho celého MEC. Ano, takže si to představme takhle, že na začátku já udělám tu strukturální mapu, čili pomocí XML popíšu strukturu celého toho digitálního objektu, na vrcholu je kniha, pak je kapitola 1, 2, 3, 4 a tak dál. Pod každou kapitolou jsou stránky, které tam patří. A každému tomu prvku v tomhletom grafu dám identifikátor interní. To je to ID 01, 011 a tak dál. Pak tam mám zase v XML sekci popisných metadat, kam zapíšu všechna ta metadata v Dublin Core, v Marku, v čemkoliv to může být, pro všechny ty jednotlivé části toho objektu. A pomocí těch identifikátorů to propojím na to příslušné místo v té strukturální mapě. To samé udělám pro administrativní metadata, pro další metadata, která případně mám, a taky pro ty soubory, ty zase navýším na tohleto. Já vždycky na přednáškám říkám, no představte si, že já si natvořím takový vánoční stromeček a teď na ten vánoční stromeček jako ozdoby a cukroví věším ta metadata a ty soubory a tady tohleto. A pak celý ten stromek vezmu a vyhodím ho venku do kontejneru, jako udám ten transmission. Čili o tom je MEC. Tohleto je MEC. Takže tady to mám jinak jen znázorněno, takže mám knihu třeba, její strukturu popíšu ve strukturální mapě, pak mám popisná metadata, která nahážu na jednu hromadu a propojím na tu strukturu, pak tady mám soubory, které zase napojím, navěším na tu strukturu, pak tady mám technická metadata, která zase navěsím, metadata o právech k jednotlivým částem toho objektu zase někam navěsím a celé tohle to zabalíčkuju a dostanu jeden MEC záznam, který má třeba 300 MB. A celé je to v XML ve vnitřku. A někam to pošlu a oni na to pustí nějaký program, který mi to rozbalí, zařadí všechno a hned s tím můžou celým pracovat. Tak, to je všechno. To je všechno, co jsem vám chtěl na úvod říct. Jako literaturu na webu toho najdete mraky. Jako, jo, jako nemusíte přímo hledat knížky na webu, cokoliv. Já jsem tady vybral jenom tři takové věci. První je z té americké standardizační organizace NISO. Oni mají takový dokument zajímavý Understanding Metadata, který je na webu dostupný, můžete se podívat. Někdy nám je to, já bych to psal trošičku možná víc srozumitelný, ale tím, že jste dostali tuhletu nalejvárnu, tak už tomu budete schopni i porozumět. O Dublin Core a vyhledávání, tak jsme kdysi ve zpravodaji už v roce 99, někteří z vás možná ještě nebyli na světě, napsali článek, kde jsme jako na pár stránkách popisovali, o čem to je.
A pokud neznáte XML a chcete to nahlídnout, tak začněte. Jirka Kosek z Vysoké školy ekonomické napsal 11-stránkový lehký úvod do XML, kde se můžete podívat trošičku víc. A to je všechno. Děkuji za pozornost. Ušetřil jsem 5 minut z avizované hodinu a půl a pojďme na diskuzi, dotazy, námitky. Něco Bartošek říkal tam blbě a je to úplně jinak a tak dále. Já moc děkuji za přednášku a otevírám teda pro všechny prostor pro dotazy. Nemusíte se hlásit nebo nic takového, stačí zapnout mikrofon a ptát se. Pokud teda nikdo nemá, Marek, co by celé? Já možno začnem. Ještě mi je relativně jasné s tím XML a základnými datami, ale v momentě, keď začneme s tripletmi, tak to může být extrémně zložité. A do jaké míry to má smysl používat, keď mám, povedzme, biliony položiek a alebo tam v češtině miliardy položiek a potřebujeme jich popísat, potřebujeme jich nějakým způsobem. Takhle, jako já si nemyslím, že triplety a RDV je něco, s čím byste měli začínat, jako jo, pokud mluvíte třeba za SCZ, jako jo. Tohle to se nám dodal, jenom abych vám dodal ten širší obrázek a kontext, jako jo. A teď si myslím, jako, že bude pro vás čas vrátit se úplně k tomu začátku, podívat se na Dublin Core Mark a začít se bavit jako s Petrou Černohlávkovou a dalšími, jestli něco takového existuje pro výzkumná data, a pokud ne, tak jak my to vytvoříme a jak se domluvíme a jak to bude ještě navíc oborově, v každém oboru to můžu mít nějak jinak. Jo, čili vrátit se úplně na ten začátek. To ostatní berte jenom jako takový jako kontext, který teďka můžete klidně pominout a na který třeba přijde řeč až za 3, za 5 let, anebo třeba taky vůbec. Ne. No já se ospravedlím, ale DCAT AP je povinný vládní formát, ten je primárně v RDF. A moje, já jsem z oboru materiálových věd a technologií a mezinárodně máme nějaké už standardy, metadatové modely existují a ty jsou v podstatě výhradně RDF. Nepoužívá se už ty lineárné, se nepoužívají, už jsou to všechno link data. Jasně. No, ale i tak, i když použijete RDF, tak stejně ten základ, že vy musíte víc nějakého konkrétního standardu, jako metadatového. RDF není metadatový standard. RDF je framework, jak něco dávat dohromady do nějaké větší stavby. Proto jsem vzpomenul ten DCAT AP, lebo to je v rámci Evropské unie povinný. Tak proto, jako... To už já zase jako neznám. Jako tady už na to nedokážu reagovat se znalostí věci. Jako. Nevím, jako na úrovni nás, to je možno Petra, DCAT AP je povinný pre vlády, pre jasně, governmental. Jasně. Jo, ale... aha, jo, jako pardon, já jsem vám kupil zkratku. Ano, to se používá u kulturních objektů, mám pocit, jako v tomhle tom si jako zase, jo, dobře. Petro, chcete na to nějak reagovat? No, chtěla jsem říct, že ten DCAT se teda používá v oblasti popisu data ze státní správy, jako jsou nějaký statistiky krajů a podobné věci. To RDF lze mnohem častěji vidět při popisu a výměně nějakých metadat, který se vážou na řízený slovníky nebo ontologie, kde je důležitější ta semantická rovina a pro ten základ se mnohem častěji používá právě třeba ten Dublin Core, jo? Nebo aspoň takhle nějak, já vnímám tu současnou situaci mezi tý výměny těch metadat. Samozřejmě je tam velká variabilita těch oborů a toho, jaký jsou standardy v těch daných oborech a tím se to může lišit. A přesně tak my můžeme mít Dublin Core v RDF a jeden metadatový standard může být v XML-ku, JSONu, RDF-ku, v MEC. A to je jako jiná kapitola. Myslím si, že z hlediska projektu CARDS a z toho, co potřebujeme si definovat pro ten národní metadatový adresář, RDF není v současné době naší ambicí. Potřebujeme začít někde níž. Jo. Dobře, Karel Šimeček, vidím, se hlásí. Tak, ano, Karle. Je mě vidět. Jako, jo, tě vidět, zdravím. Zdravím. Děkuji za tu diskuzi, jako i v tu, řekněme, metodickou nalívárnu, pane Bartošku, protože já vlastně se na Vysoké škole ekonomické, kromě cybersecurity, věnuju vlastně i datové analytice. A s profesorem Svátkem, který učí knowledge management nebo znalostní inženýrství na škole, tak jako máme ohromné disputace, jestli dekomponovat úlohu od
ontologií a taxonomii a kategorií, a nebo jít na to inverzně, obráceně, což je moje úloha z té cybersecurity. Já mám vlastně datové střípky. A mě ten nápad s tím RDF jako v celku inspiroval, protože vlastně jako já ten datový střípek jako ho mám, něco jak jste říkal, ty šípy, ty hroty, a teď ho nějakým způsobem potřebuju popisovat, nechat tomu nějaký čas, jestli ta popisnost a spolupráce a sdílení toho, co se popsalo s jinými participanty, jako dává všem smysl, a pak teprve to nějaké míře jako kdyby zastandardizovat, jo? Nebo s nějakým způsobem říct, jako jo, tak tohle je nějaké naše best practice, které vlastně v popisnosti nějakého střípku datového jako dává smysl. A když mám takovýchhle datových střípků větší hromádky, tak jestli k ním jsou nějaké další vlastnosti typu spojit je, nebo je nějakým způsobem klasifikovat a tak dále. Je to jenom jako věc, která, jestli ten postup, tak jak jsem ho teď popsal, jako jednak je podle vás korektní a jednak vlastně i v oblasti toho projektu EOSC, tak já tady poslouchám, že mnohé domény vědecké jsou nějak popsány, ale třeba právě tady ta cybersecurity jednak se hodně mění, jednak v podstatě podle mě tam moc standardů není a je tam jakési zmatení jazyků v podstatě a jestli je tady někdo, koho by to zaujalo z pohledu těch, co umíte tady ty metajazyky a metadata, ale se na tohle téma nějakým způsobem případně spojit a jak už v tom projektu EOSC nebo i mimo vlastně si o tom začít třeba povídat, jako ukázat si nějaké zkušenosti a tak. Obecně, jako, co jsi říkal, jako je v pořádku, jako jo, člověk vždycky, jako, a já to taky tak dělám, jako začne pragmaticky, jako jo, začne od toho, co to zná, nějak si to jako udělá si nějakou hlubší představu o tom, pak asi v druhé fázi by mělo následovat, že se podívám, jestli to někdo už nedělal přede mnou, jako jo, jestli třeba nějaký standard pro tohle to neexistuje, který by se dal použít a prostě a začít pak s tím nějak jako pracovat a nabalovat to jak slupky cibule a jít výš a výš, protože představa, že si já na začátku vymyslím kompletně celý systém, který bude dělat všechno, takhle to většinou v praxi nefunguje. A nevím, jako zase, jak se to pojme v tom projektu EOS.cz, jako já mám docela hrůzu z toho, že řekl bych, ty oblasti, které tam mohou spadat, proto jsou natolik široké a každá to má úplně jinak jako uděláno, jak tohle to dát dohromady, bude jako docela složitý. Jako, jo, my máme tady ty frameworkové technologie, máme něco, ale stejně pak si nakonec ti chemici potřebují popsat, já nevím, ty chemické sloučeniny po svém, tak jak jsou zvyklí. A patrně na to nějaké standardy mají, že jo. A ti geologové si zase musí popisovat jako ty horniny zase jako nějak jako jinak a takhle. Jo, takže nevím, jako jo, to už nechám na Petře a na další, kteří se tímto budou zabývat. Já bych jako uvítal, jestli by mohl být nějaký meta adresář o popisu jiných meta adresářů, protože přesně jak to teď jako jste popsal, tak to je vlastně vnímání to, že teď přes ty počítače jako se začíváme spojovat, vlastně jako, že tvoříme společenství pro sdílení dat. Ale tím, jak vlastně historicky si vlastně biologové nějak popisovali své poznatky, chemici, geologové a tak dále, tak vlastně mají nějaké své historické desítky let v podstatě nějaké atributy, kterými něco popisují. Ale vlastně jako pokud teda... Jo, jako určitě se dá začít tím, jako že se v podstatě lidi, kteří si vezmou na starost nějakou oblast, tak se po ní porozhlídnou a udělají soupis, co tam je. Ale měli by to být dělat podle mě ti lidi z té oblasti, protože ono v každé té oblasti je navíc vývoj. Jako, no, a to, co bylo jako to in a podle čeho jelo se před 5 lety, už nemusí být zrovna to, co je teďka. Jako, no. Takže tam chce do toho i tu doménovou znalost taky jako promítnout. To jo, a tam jde právě o to, že IT jako má právě hodně velkou dynamičnost, ale vlastně jako IT teď začíná podporovat některé ty vědy, jo. Třeba je vlastně medicína, jo, telemedicína, všechny ty různé vyšetřovací metody. A teď jde právě o to, že možná by mělo být ustanoveno, že jako IT tady zajišťuje ten support, co znamená, že ty standardy, které se vytváří, tak jako vždycky dělá ten garant té domény, a vlastně IT se tomu musí nějaké míře přizpůsobit, aby právě jako nevzniklo takovýto zmatení, že když se řekne adresa,
tak vlastně jako i v IT jsou adresy, jo? IP adresa, MAC adresa, URL adresa a tak dále. Jako v tím jenom podotýkám, že vlastně jako i IT má nějaké své jako pojmy a definice, akorát, že jako popisují svět, který není lidskými smysly vůbec jako vidět. Jo? Já s vámi souhlasím, ale já se omluvám, já bych zase předal slovo kousek trošičku dál a teďka jako tu diskuzi spíš ať vedeme do šířky než do hloubky, protože asi není účelem dneska jako jít nějak jako do hloubky. Já bych jenom doplnila, že naprosto souhlasím vlastně se vším, co řekl kolega Bartošek. Můžete se podívat do databáze fairsharing.org, jestli tam náhodou nenajdete něco, co by pro vás už bylo zajímavý a relevantní, čím se zabýval někdo jiný. A samozřejmě přesně je důležitá ta vazba na tu doménovou oblast, ale mezinárodně. Protože potom si budete chtít ty data určitě s někým vyměňovat a nejenom v rámci České republiky. Takže tohle je takový dobrý místo, odkud se odrazit. Dobře, tak pojďme dál, zkusme, jo, ještě Marek, ještě jeden rád, takže pojďme. Já jsem k tomu len chtěl dodat, že to je sice pravda, že na fair sharing a v podobných databázách je to, jsou tyto modely a tak dále, len je to občas trošku zoologická záhrada, že tam je toho obrovské množstvo. Možno, že ještě dobré je zjistit si, či neexistují pracovné skupiny ideálně v rámci RDA, Research Data Alliance, kde se tomu, kde také skupiny zväčša fungují. V tom mojem obore je, momentálně vzniká a které se snaží v té zoologické záhradě trochu upratat a spravit v tom poriadok. A vím, že cyber security metadatový model řeší Japonci. A už jsem ticho. Jo, jo, naprosto souhlas. Jako jo, ono prostě, jak je taková oblast takhle široká, tak ono to svání začít tou zoologií. Jako jo, ale prostě ta zoologie může být fajn, ale jako nesmí se u ní skončit jako a pak se s ní taky člověk musí vyznat. Jako jo, jako jenom pak přihazovat další exotické jako druhy, to už pak jako začíná být pak někdy lehce kontraproduktivní. Přesně, tak. Ještě jestli můžu jednu věc vlastně, tak otázka je tam toho, jestli hledáme metadatový schéma pro interoperabilitu a výměnu, anebo pro budování toho systému, protože pokud se bavíme o budování konkrétního systému, což možná nemusí být konkrétně ten váš případ, tak ale tam můžou být i nějaká technická omezení toho softwaru, který se rozhodnete používat. Jinak já nevím, jako jestli to, co jsem vám říkal, jako vyhovuje nebo splňuje to, co jako většina z vás očekávala od toho úvodu, zejména ti třeba, kteří o tom ještě moc neznají. Jako. Takže já říkám, pojal jsem to tak jako trošičku víc do šířky a rozhodně nebyl záměrem popisovat nějak detailně jako nějaké jednotlivé standardy. To si může člověk naštudovat sám, nebo se na to může udělat jako specializovaná přednáška. Ale, takže nevím, jako jestli vám to něco moc dalo nebo nedalo tohleto povídání, ale to už nechám. Dalo, 100% dalo. Bylo to úplně přesně to, co potřebujeme. Dobře, děkuju. Tak další, co má dotazy? Někdo připomínky? Je tady jedna připomínka v chatu a píše tu David Novák, že co se týče RDF, problém s počty není v principu ve formátu. Dokud je to zapsané jako XML, tak to funguje dobře a jde víceméně jen o formu. Problém bývá v tom, kdy to je třeba implementovat nad konkrétním úložištěm. Že buď se to musí transformovat z klasické databáze, což není triviální, nebo to lze ukládat v rámci grafových DB, ale tam nastávají problémy s výkonností. No, jasně, no, tak jako ano. Jako historicky jako nejlepší technologie pro zpracování, vyhledávání, efektivitu byly vynalezeny relační databáze. Jakože. Ale dneska už jako spousta věcí existují XML databáze. Ano, jako je tam jako trošičku větší jako, nebo menší efektivita práce s tím, než je to v té relační databázi. Na druhou stranu dneska už se drtivá většina jako výkonu řeší tím, tak vám přidám víc železa, jako, jo, přidám tam víc procesoru a větší paměť. Jako, jo, dneska už to člověk neřeší úzkostlivě, jako, že by se díval na to, aby bylo co nejefektivnější ta technologie. Jinak ale jo, souhlas, jako jo, prostě ano, vždycky to čertovo kopítko nakonec se skrývá v tom detailu, že? Ale těžko víc k tomu můžu teďka říct. No.
Veškeré detaily a další debaty vedené do nejhlubších hloubek se určitě dá se na to navázat potom v rámci pracovní skupiny Metadata na EOSku. Já jsem dala do chatu odkaz, jak se do té pracovní skupiny dostat, pokud je tady náhodou někdo, kdo není ze skupiny nebo z jiné pracovní skupiny v rámci EOSku. Každopádně bych doporučila navštívit webovky eosk.cz, kde se dočtete víc. A ještě jsem chtěla, jenom zaznělo tady několikrát slovo CARDS. Projekt CARDS je komplementární projekt k projektu eosk.cz, jenom abychom to věděli. Pokud by někdo chtěl o tom CARDS, může se obrátit na mě, já jsem tam jeden z manažerů toho projektu CARDS. V kose znamená to jako pořídit nový, kvalitnější knihovní systém společný pro všechny výzkumné knihovny, akademické knihovny České republice, spojený i s nějakou Discovery službou, která z jednoho rozhraní bude prohledávat jak ty dokumenty, které budou v tom knihovním systému, tak třeba ty datové repozitáře, které vzniknou tady v tomhletom projektu a podobně. Já bych doplnila, že ta komplementárnost spočívá hlavně v tom definování metadatového schématu toho základu pro interoperabilitu metadat o výzkumných datech, které by potom měl používat Národní metadatový adresář, který je jedním z výstupů projektu EOSK.cz a zároveň je tam teda Národní podpora persistentních identifikátorů pro celou Českou republiku bez jakéhokoliv omezení na projekt. A s tím částečně souvisí vlastně nejenom, že by tam bylo to metadatové schéma, má tam být ještě národní katalog repozitářů, který by měl evidovat i existující systémy v České republice, repozitáře a jejich vlastnosti, což může být také dobrý orientační bod ohledně těch metadat. A zároveň součástí teda centra repozitářů a správy metadat je metadatová podpora, metadatové pracoviště, takže pokud chcete někdo řešit něco specifického, jako je ten příklad těch cybersecurity, tak se mi můžete určitě ozvat a my vás aspoň nasměrujeme. My ty vaše problémy vyřešit nemůžeme, protože jsou často specifické pro ten váš obor, ale určitě vás můžeme nasměrovat a pomoct vám najít tu komunitu mezinárodní a odkázat vás na mezinárodní projekt, které nejste. OK, děkuji, Wolf. Paní Černohlávková, já vlastně jsem v takové zatím pracovní skupině EOSC, která se zabývá právě jako citlivými daty. Takže já jako chápu, že jako není jako ta moje doména není nějak jako krutohustá jako by pro vás. Já se tam jenom snažím jako to jenom jako uchopit, přizpůsobit se těm vašim zvyklostem. Pro mě to zcela nová doména. Tady jo, řekněme, že to je něco jako znalostní doména, práce se znalostmi. A já jsem víc jako technik. Ale vlastně jako myslím si, že jako některé ty security a IT v podstatě atributy i v těch jako vašich jako domenách budou v nějaké míře potřeba. A za tu přednášku pana Bartoška jako děkuju. V podstatě je vidět, že se v tomhle cítí mnohem lépe v téhle doméně metadat a tak dále, že to bylo jako pro mě to bylo opravdu hodně jako přínosné a děkuju za to. No. I za to, že mě tady tak nějak do té komunity berete. No. Jako díky. Dobře, děkujeme. Do komunity bereme všechny, kdo mají zájem. Tak, vidím, že se hlásí pan Skála. Dobrý den, Jiří Skála, Západočeská univerzita. Já bych se chtěl zeptat na váš názor tady vlastně, když se připravuje nějaký metadatový formát a způsob implementace, tak tam budou ty správci, což budou typicky asi knihovníci, a pak tam budou ty uživatelé, kteří ty data vytváří a budou vyhledávat to, co vytvořil někdo jiný. A hádám, že tam budou asi nějaké třeba spory o tom, co jak udělat. Tak vás chci poprosit o názor vlastně teda, jak tohle nějak uřídit. No, já nejsem přímo součástí projektu EOSK.cz, já jsem tady přizvaný jako externista k tomu říkat, takže naštěstí tohle to jako nebudu muset řešit, ale vůbec na odpověď, no, bude to stěžka a stuha, jako no. Já si jenom jako perlička pamatuju, byl jsem na jednom workshopu Dublin Core ve Frankfurtu, kdy se v podstatě taky jako bavilo o tom, jako jak s tím Dublin Core dál, jak ho doplnit, rozšířit a podobně.
A první věc, jakože musí se stanovit pravidla. Pravidla hry. Jako, jo, a tam třeba jedna pravidla měli jako přímo na tom plenárním shromáždění, kde jsou, tak se nejedná o ničem, co nikdo nedostal dopředu alespoň 2 měsíce. Aby on to mohl prodiskutovat se svými lidmi, zjistit tam věci a podobně. Ale na místě se neřeší nic. Jako, jo? Prostě tam byla třeba diskuze a někdo tam vystoupil a tady tenhle ten prvek my musíme rozšířit o tohleto a tak. A najednou prostě byl tak přesvědčivý, že vždycky zblbnul a všichni náhle říkali, pojďme hlasovat. Jako, jo? A tam na žebříku seděl v rohu Stuart Weibel z OCLC, který to koordinoval a který se z toho žebříku řekl only over my dead body, jako, jo? Pouze přes moji mrtvolu. Prostě takhle se to dělat nedá. Jako, no? Jo? A takže musí tam být systém a samozřejmě musí tam být taky ochota lidí se dohodnout. Což jako není automaticky daný, protože někdy jako v některých případech někdo bude do roztrhání těla hájit prostě ten svůj názor a nezhodne se s těmi dalšími a pak jako buď teda vzniknou dvě řešení nebo já nevím co. A ještě horší je, když někdo začne jako prostě podkopávat kotníky těm dalším. Jako, jo? Takže to je zase jako asi neodpovídám na vaši otázku, jako jo, ale když říkám studentům o tu přednášku o digitálních knihovnách, tak jako jedno poznání z toho mého dosavadního dlouhého života je, uvědomte si, že peníze nejsou problém. Prachy se ženete. Technologie nejsou problém. Když jste šikovní, technologie se ženete. Co je problém? Lidský faktor. Lidi. To je problém a na tom to většinou jako ztroskotá nebo uspěje. Takže klíčové je dát dohromady lidi, kteří budou ochotní a schopni spolupracovat, což upřímně řečeno v Česku jde stuha, protože my nemáme takovou tradici, jak mají třeba severské země, že tam vytvoří velké konzorcium a dohodnou se a všichni jsou rádi, že to dělají společně. U nás je to tak, že každý ví jako sám, jak se to dělá nejlíp a ti ostatní jsou blbci. Jako. Tohle to je tradiční přístup. Jako, jo. Takže tohle to jako překonat, to je, to na tom bude to nejtěžší. Univerzální radu nemám. Děkuju. Já myslím, že ta univerzální rada je obrnit se trpělivostí, protože vy skutečně balancujete na hraně mezi tím, co je pro vás ochotné udělat IT, nebo co je IT ochotné udělat, co by chtěl ten někdo, kdo se o ten systém bude starat a co je ten uživatel ochotný vyplnit. To jediné, co vám může pomoct, jsou nějaké externí databáze a řízené slovníky, které už někde existují a vy si můžete ty data stáhnout od jednou nějakou integrací, například integrací Orchidu a stahování dat odtamtud, nebo openeru, databáze projektů. To jsou jako věci, které se udělat dají, ale jinak balancujete přesně na té hraně mezi pohledama různých lidí, kteří mívají často problém ustoupit z toho svého pohledu, protože ten je nejzásadnější. Aspoň taková Marcela. Ještě jedna jenom poznámka, zase jako taková jako spíš subjektivní. Velice často jako bývá svůdná cesta jako udělat si to všechno po svém. Jako, jo? Prostě navrhněme si ten standard takhle, protože to je nejrychlejší cesta, nejrychleji někam jako dojdete. Jediný problém, že pak narazíte na to, že se pak začnete nedomlouvat nebo nebudete schopni domluvit s kýmkoliv dalším ve světě. Jo? Takže jako proto jako byť je to složitější, komplikovanější přizpůsobovat se standardům a vylévat ty standardy, které už existují, zapracovávat, než jít tou svůdnou cestou, udělejme si to ideálně, geniálně po svém a nám to bude geniálně fungovat, ale jen v rámci našeho systému. Mimo něj už pak to fungovat nebude. Tady bych i souhlasil, ale já jsem v jiné situaci. Jako já tady jako celá ta moje domena trpí ohromným symptomem, který my nazýváme na Vysoké škole ekonomický znalostní dluh. Já jako manažer pro kybernetickou bezpečnost nemám kámoše v IT, nemám ani kámoše v té instituci prostě, protože jako kybernetická bezpečnost a ten, kdo ji zastává, ten má vlastně být profesionální osy na vzadku všem. Jako jo. A to znamená, že vlastně všechno, co já zjistím, tak si potřebuji někam poznamenat, protože už mám hlavu jako jak pátrací balón, už jsem v nějakém věku, takže už je i přirozené zapomínání jako vyšší než běžné. Takže proto já vlastně mluvím o těch datových střípcích, proto se snažím jako přizpůsobit se té znalostní disciplíně a vlastně
Takže souhlasím s vámi, pane Bartošku, v tom, že jako dělat si to po svém jako není správný. Ne. To s váma souhlasím. Já už jsem mluvil trošičku o jiné úrovni. Já už jsem mluvil o implementaci toho systému, jako jo, kdy to potřebuji dělat. Jako jo. A to máme zkušenosti u nás na univerzitě, že my jsme si vyvinuli vlastní systémy, udělali jsme si všechno po svém, že jo, a všichni jako nás chválí do okamžiku, jako než když my potřebujeme se prointegrovat s někým, kdo má podobný systém jako jinde. Jo. Zahraničí nebo tak. A pak už jako nastává jako problém, jo? Protože tam třeba... Jo, proto já vlastně jako tady jsem rád, že jako můžu vystoupit s tím, že jako neusiluji o to, že bych si potřeboval jako 100% vlastnit nějakou tu doménu na cybersecurity a tak dále. Jde o to, že my jsme integrální součástí cybersecurity, integrální součástí IT služeb, tudíž i vlastně tady těchto jako aktivit, které děláte, ale vlastně jako potřebuji se případně jako buď dát, aby mi někdo dal doporučení, jak vlastně jako tohle zahrnout do těch vašich domén, anebo jakým způsobem i případně efektivně spravovat na základě best practice tu doménu prostě pro IT a cyber security. A to je podle mě největší trouble. No, přiznám se, já úplně nejsem si jistý, jestli přesně jako teďka rozumím, co vy byste potřeboval v rámci toho EOS.cz jako dělat nebo pokrýt. Jako jo. EOS.cz je zaměřený na vědecké sady, na data. Uh-huh. No, to znamená, já nevím, třeba tady dělají průzkum, já nevím, psychologové, že jo, a udělali nějaké dotazníky a teď tam mají ty dotazníky a ty potřebují někam uložit, nějak jak je popsat a tak dále. Jo. Z té oblasti security se dokážu představit, jako, že těmi vědeckými daty by mohly být třeba kyberbezpečnostní incidenty. Jestli třeba popisuju a dělám tady tohleto. Jo, nebo co, jako prostě musel bych to jako nějak uchopit, jako, aby to dávalo smysl v rámci toho frameworku EOS.cz. Má to dvě roviny. Jednak ta samotná jakoby bezpečný provoz celé tady téhle z té myšlenky a potom vlastně třeba klasifikace medicínských dát, jako, nebo jste mluvil o těch psychologiích, jako, tam mohou být v podstatě jako nějakým způsobem klasifikované data z pohledu významu, osobní údaje, mohou tam být v podstatě jako v projektech jsou třeba monetizační údaje, to má taky jakoby nějakou zákonnou klasifikaci. Jasně. Jako nepochybně tam se bude muset řešit to, že někde jako nebudou jenom anonymizovaná data, ale budou data, která obsahují i, já nevím, nějaké osobní údaje nebo nedej bože citlivé údaje. Přesně. A jestli tohleto se vůbec bude sbírat v rámci OCZ, to je první otázka. A pokud ano, tak jako kam se to bude ukládat a jak se vymyslí ten mechanismus, kdo k tomu může, za jakých podmínek může a podobně, což upřímně řečeno, tohoto bych se bál řešit to v prvních fázích, protože to je jako disciplína sama o sobě a zejména třeba v té oblasti medicíny, tam se to řeší už pak přímo. Jo, jako ty biobanky, jak jsou a tady tyhle ty, já o tom nevím skoro nic, ale vím, že Petr Holub a takhle, že tam si tyhle ty věci jako mají vymyšlené, takže asi by neměl v tomto případě EOS.cz nějak vymýšlet nějaké kolo, ale když tak jenom jako popsat třeba nějaký best practices a dodat třeba nějakou infrastrukturu v podobě nějakých citlivých úložišť, které budou nějak zabezpečeny, že ta data se s tam jednoduše nedostanou. Míša se hlásí, to je asi její vyzdoména. Já bych s dovolením předala slovo Peti Černohlávkové v této otázce. Peťo? Děkuju. Takhle, ten začátek, co se týká metadat, nejde do té hloubky bezpečnosti a citlivých dat, protože to už se bavíme o tom obsahu spíše než o těch metadatech. A problematika citlivých dat je něco, co by se mělo pravděpodobně okrajově minimálně objevit v projektu NRP, který se připravuje. A potom je to určitě otázka té navazující výzvy, která by to měla řešit. Je to velké téma, ten přípravný tým o tom ví a snaží se právě v současné chvíli vyřešit, kde je to jejich místo a jak to rozfázovat a kdy je řešit a jak je řešit. Takže to je v procesu a když říkáte, že jste v té pracovní skupině pro citlivá data, tak si myslím, že je toto správné místo, kde být a kde se dostanete k těm nejaktuálnějším informacím. U nás na univerzitě tohle to má na starosti Michal Růžička, kterého tady vidím taky mezi účastníky, akorát nevím, jestli zrovna poslouchá, takže ten u nás jako buduje nějaký ten sensitive cloud a řeší tyhle ty věci. Ano, poslouchám. Nevím, jestli má smysl, Michal, abys něco jako dodával, ale... Asi
asi nejsem teď schopný jít jakoby do nějaké větší podrobnosti, protože to, co vlastně říkal kolega, tak to mě směřuje ani ne tak strašně moc na citlivá data, ale spíš jakoby management kyberbezpečnostních incidentů a podobně, takže to si myslím, že je zase ještě malinko jiná oblast v podstatě jakoby řízení bezpečnosti, než potom práce s daty třeba z medicíny nebo podobně, kde jsou jako data jako taková citlivá. No. My se v rámci NRP si myslím, budeme primárně zaměřovat na ta vědecká data, například z té medicíny a podobně. A ta, řekněme, data pro řízení chodu organizace a podobně, tak to si myslím, že není úplně primární cílovka. Jo. Dobře. Tak jo. Tak máme 5 minut do úplného konce, tak řekněme, že je prostor pro ještě jeden dotaz, pokud někdo má. Pokud není dotaz, tak já ještě jednou... Já bych se přece jen ještě zpýtal, já bych to využil. 5 minut je vzácnost. Narazil jsem s kolegami na různých těch, na různé verzie metadatových modelů a jednak se na to jste narážel, že existuje ten maximalistický mark a existuje ten minimalistický Dublin Core. Každopádně, akým způsobem se máme pokusit, nebo co byste vy doporučil, či máme fakt vytvořit len ten minimalistický alebo len málo rozšírený minimalistický, ale potom ak to, čož zabezpečí, povedzme aj interoperabilita sa zabezpečí, ale my potom ešte túžíme ako vedci, aby tie data boli znovu využívané. A tam potrebujeme podstatne viac informácií od tých jednotlivých, povedzme, datových súborov. To je dobrá otázka, řekl bych úplně nejtěžší tady v tomhletom, jako jo, prostě jako jak navrhnout ten metadatový standard nebo schéma tak, aby byl jednoduchý, ale přitom současně, aby byl funkční, aby dělal to, co jako já potřebuji, aspoň jako z 90%, to je ten hlavní kámen úrazu a my jsme, přiznám se, na to naráželi taky vždycky, jak jo. Často jsme třeba začali s tím Dublinem Core, ale postupně jsme si ho jako nějak jako rozšiřovali jako a prostě dodávali tam vlastní kvalifikátory a podobně a vzniklo z toho něco, co stejně zase bylo pak komplikované z hlediska interoperability, že to, aby to fungovalo i někde jinde. Neumím na to úplně jako odpovědět, jako jo, to myslím si, že to je jako je věčný boj tady tohleto, jako jo, ale... Rozhodně začal bych jako s něčím menším, jako jo, a když tak to postupně doplňovat, než se pokusit jako vytvořit jako komplexní systém, který bude pokrývat všecko, co si teďka jako dokáže představit. Čili spíš začít s menším a postupně růst. Já vím, třeba jedna z věcí, co jsme třeba dělali, ten Dublin Core v té České digitální matematické knihovně, tak třeba my jsme tam jako začali popisovat ty články v těch časopisech matematických a prostě autoři měli pole creator, nepsali a podle Dublin Core tak můžu zmnožovat a na pořadí nezáleží. No a když jsme tam měli už asi, já nevím, 200 000 záznamů, tak ti matematici řekli, no jo, ale nám na tom pořádě sakra záleží, jako jo, ono jako není možné jako jednoduše prohodit jako prvního autora se třetím autorem a uspořádat je abecedně, když tam článku to bylo tak. Takže jsme dodatečně tam jako museli jako doplňovat, že k tomu máme ještě jako pořadí toho autora, jako třeba. A když už je to, když těch dat je ještě málo, a navíc se můžete spolehnout, že drtivá většina jako má jenom jednoho autora, tak tam tu jedničku přidám a ty ostatní ručně jako upravím, tak se to dá, ale jo, jako když už těch dat máte víc a pak to zpětně jako rozšiřovat, tak to je jako je problém, ale jo, jako ve slidech pro studenty to mám taky jako jeden slide, že tohle to je na tom nejtěžší, jako jo, jako jak tohle to vymyslet. Mezi tou jednoduchostí, přesně jak říkám, Dublin Core výhoda, jednoduchost, nevýhoda, jednoduchost, přílišná jednoduchost, no. A dáte nám ten slide? Přihodíte ho pro nás? Ne, to je zase jenom takový královský citát, jako jo, jako někde bych to našel, jako jo, ale není to žádná rada, jako já myslím, že nikdo vám tuto radu moc nedá, jako jo. Já říkám, ideální je, když děláte v oblasti, kde už někdo nějaké ty cestičky kutal před váma, jako jo, prostě poučit se jako od něj a nestavit to znovu jako všechno od začátku.
Takže tam je předpoklad, že on už jako přišel na nějaké problémy, na které vy byste přišli o něco později a už to tam jako do toho zapracoval. No. Já bych chtěla doplnit, já opět naprosto souhlasím, určitě je dobrý začít na něčem uším, ale s ohledem na to, jak moc případně bude složitý tam dostat ty věci navíc, o kterých teďka už třeba se přemýšlí. Jo. Či otázka nějakého technického řešení. A ty limity za mě existují dva, toho, jak daleko se dá jít. Jedna věc je ochota těch uživatelů to potom vyplňovat, to, co si všechno vymyslíme. Když to bude extrémně rozsáhlý a nebudou nám to tam sypat stroje, tak v jisté fázi ten uživatel si řekne, to mě za to nestojí, já to dám do Zenoda nebo někam jinam, do jiného systému. A ten druhý limit je vlastně to, co zvládne ten stroj, což je zajímavý use case třeba, myslím, Mozbry, to mě když tak Míra Šimek může doplnit. Nějak jste nám vypadla teďka, Petra. Aha, Peťa nám zamrzla. Jestli vypadla úplně, tak já navrhuju převést zbytek této diskuze do přednášky, která bude probíhat příští týden. Hmm. A v tom případě ještě jednou moc děkuju panu Bartoškovi za přednášku. Mně to konečně začíná být trochu víc jasné, všechno okolo úvodu do metadat. A děkuju, děkuju taky všem do své diskuzi. Mirku? Neboj, ono se to zkomplikuje brzo, jako, no, takže jako jo. Nejpozději příští týden. Já děkuju všem zase za pozornost a pokud vám to aspoň částečně občas něco dalo, tak jsem rád. Jako. Petra se znovu oživila, nám zamrzla nějak uprostřed jako povídání, ale... Mě se vstavoval internet. Chtěla jsem říct, že teda... Ten biotechnologický ústav se do toho snažil dostat už strukturovaná data, že to není jenom repozitář s metadaty, ale už něco, co je opravdu šitý na míru tomu oboru a bude do budoucna umožňovat i nějakou další analýzu. Ale problém je tam potom limit toho, co zvládne ten Elasticsearch nebo OpenSearch, který s tím pracuje, protože ten má taky nějakou kapacitu, kolik těch dat dokáže zpracovávat v nějakém čase. Takže tyhle věci řešit i jako s tou technologickou stránkou, s někým, kdo na ten repozitář staví. To je taky jako takový limit, na který můžeme narazit. To jsou ty horní stropy, ale ten kompromis je rozhodně někde nad Dublin Corem a někde pod těma limitama technickýma a toho, co je ochotná udělat ta komunita. To asi doporučuji. Super, děkuju. V tom případě tímto už ukončuju debatu. Všechny ostatní dotazy, které mohly vyplynout, můžou být zodpovězeny v průběhu příštího týdne přednášce. Těším se, bude to znova ve čtvrtek, znova od 10 hodin. Ještě bych vás poprosila o vyplnění dotazníku spokojenosti, který do chatu sdílela Lucka Kafka. A kdo není registrovaný na ten příští týden, tak se prosím registrujte. Kdo je tu s námi a nestihl se registrovat na tento týden, tak se taky prosím ještě ozvěte Lucce Kavce. A za mě je to všechno. Moc děkuju za účast. Dobře, díky, naschle. Děkuji.